Přenášíme? Přenášíme. Tak, ahoj všichni, vítám vás na prosincové krajské schůzi Pirátů, která ještě bohužel musí být plně online. To znamená, tady v sále jsou pouze řečníci a grilovaní. Program najdete jako vždycky na fóru a v diskuzních vláknech, takže ho to nebudu předčítat. Je totiž dosti nabitý a potřebujeme, aby to odsýpalo. Dneska budeme zahajovat grilováním zájemců o členství, další blok pak bude PKS. Máme tady zájemce, vidím dva kusy, nebo jsou čtyři teda nakonec, čtyři kusy. Máme čtyři kusy zájemců, takže já okamžitě vyklidím pole a tě můžete patřičně pogrilovat. K pokládání grilovacích otázek něco padne tady od nás určitě, ale můžete používat aplikaci Slido a adresu na aktuální Slido máme opět, jestli se nepletu, na fóru, na Facebooku, v události, prostě najdete ji na obvyklých místech, takže vesele pokládejte otázky grilovaným a já předávám slovo Pavlovi, který se asi ujme moderování grilování. Tak, Pavle, do toho a hodně štěstí nováčkům, pojďte sem dopředu, ať jste vidět všichni na kameru. Tak poprosím, ty taky. Poprosím zájemce, aby zaujali místa a následně v libovolném pořadí, třeba z konce jednoho nebo druhého, se krátce představili a následně čelili dotazům. Tak třeba můžeme začít opládně. Tak, dobrý den, ahoj. Moje jméno je Ladislav Povýšil. Jsem ženatý, mám dvě děti, 22 let a 15 let. Pracuji u dopravního podniku Praha jako vedoucí technicko-provozního odboru. Pro ty, co by nevěděli, o co se jedná, tak mám de facto na starosti správu všech tramvají v Praze po technické stránce. Moje záliby, zejména tedy jihoameričtí papoušci Arab, dva vlastním, Aru Araramu, Aru Zelenokřídlou, a to je asi tak v kostce o mě vše, ať to nedržu. Tak dobrý den, ahoj. Moje jméno je Radim Huber, je mi 28 let, vystudoval jsem právnickou fakultu Univerzity Karlovy tady v Praze. V současnosti tam pořád ještě působím jako doktorant v rámci PhD studia v oboru mezinárodní právo. To mezinárodní právo a hlavně lidská práva mě zajímaly už během studia, takže už hned vlastně po škole jsem začal pracovat na úřadu vlády na odboru lidských práv, kde jsem měl na starosti různé lidskoprávní agendy pod radou vlády pro lidská práva a zároveň spolupráci s některými mezinárodními organizacemi, které se zabývají ochranou lidských práv. A ta lidská práva mě vlastně přivedla tak nějak k Pirátům, protože asi před rokem nebo před rokem a půl jsem začal spolupracovat s mezirezortní skupinou pro lidská práva, kterou vede v poslanecké sněmovně poslanec František Kopřiva. Takže bych i nadále chtěl pomáhat této skupině s přípravou nějakých legislativních návrhů právě v oblasti lidských práv. Kromě toho jsem například přednášel na posledním IFKONu, který organizovala tahle skupina, konkrétně na téma intersex osob a jejich práv. Zároveň jsem asi před dvěma lety začal docházet i na schůze městských částí. A pak se účastnil některých aktivit Pirátů, jako například Uklidme Česko nebo pomáhání v rámci aktivit během Prague Pride. A kromě těch lidských práv, další oblast, která mě hodně zajímá, jsou technologie. V současnosti vlastně pracuji ve společnosti SAP jako Legal Counsel and Technology Specialist. Je to takové spojení práva a technologií. Snažím se vlastně o digitalizaci a automatizaci procesů uzavírání smluv, což je další oblast, proč mě zajímají Piráti, protože podporuji jejich aktivity v této oblasti, ať už se to týká e-governmentu, digitalizace státní správy nebo zveřejňování smluv a různé dostupnosti těchto informací na internetu. To je asi můj strany. Děkuju. Zároveň poprosím, zda byste mohli mluvit trochu hlasitěji o grilování. Ahoj, já jsem Dominika Lopršinová, je mi 28 let, pocházím ze severních Čech, ale v Praze žiji už asi 10 let od svého nástupu na vysokou školu. Stejně jako Radim jsem vystudovala právnickou fakultu, následně jsem navázala malým doktorátem a v současné době pokračuji druhým studijním oborem, studiu veřejnou a sociální politiku opět na Karlově univerzitě. Vedle toho teď částečně na právnické fakultě učím, podílím se na předmětu úvod do studia práva,
a participuji teď na další aktivitě Univerzity Karlovy na projektu Street Law. Jehož podstatou je přinášení právnických znalostí na právníků, kdy například pomáháme středoškolským učitelům učit právo, ale učíme též například v dětských domovech nebo v věznicích nebo v domovech pro seniory. A dále přispívám k skupině pro ochranu demokracie do jejich týmu veřejné správy. Co se týče mého zaměstnání, tak působím jako právník ve státní správě, věnuji se také lidským právům, konkrétně hlavně právům cizinců, ale právům zranitelných skupin obecně a také propojení lidských práv a hodovým technologií. Ahoj, já jsem Jarmila Halamíček, 47 roku, do Prahy náplava z Valašska. Kolem Pirátů jsem o tam 2,5 roku, dělám v technickém odboru, jsem programátor. Jsem mikrofon, prosím, blíž kuse. Ještě blík? Ještě. No a to všechno, co jsem chtěl říct. Dobře, děkuji všem za představení. Podíváme se, zda se ptají nějací lidé na internetu, zatím nikoli. Jsou nějaké dotazy v sále? Tak já bych asi otevřel takovým klasickým dotazem, který pokládáme všem. Předseda bude další zápětí, prostě jsem byl blíž mikrofonu, předseda, promiň. Klasický dotaz, co v pirátském programu, ať už na celostátní nebo nějaký komunální nižší úrovni, co v pirátském programu se vám vyloženě líbí, co vám vyloženě sedí, a naopak věc, která vám třeba osobně nesedí a proč? Tak věci, které mi sedí, jsou jednoznačně, jak říkal i kolega, digitalizace, sociální politika, e-government, určitě je potřeba všechny tyhle ty úřady celostátně propojovat a tak podobně. Sociální politika, hlavně tedy pomáhat lidem, kteří jsou nemocní, postižení a tak podobně. Samozřejmě zajímám se zejména i o dopravu, to znamená investovat nějaké prostředky do inovací, chytrých systémů, které by napomohly ke zrychlení dopravy a zejména i MHD mě logicky zajímá, to znamená, jak dávat informace lidem, tak aby byly co nejpřesnější a tak podobně. A co se týká nějakých negativ u Pirátů, tak abych řekl pravdu, nevím, co bych měl říci, protože já sdílím víceméně celý program, to znamená, že asi dost těžko budu teď říkat něco negativního. Já jsem v souladu, takže asi předám kolegu. Tak já určitě souhlasím s tím e-governmentem. Myslím si, že je hodně důležité, aby jsme vytvořili nějaký systém, kde se dají věci zařizovat online prostřednictvím nějaké elektronické identity. Zároveň se mi líbí ochrana před diskriminací z různých důvodů diskriminačních, což zase souvisí s tím mojím backgroundem v lidských právech, takže obecně ty lidskoprávní aktivity, které Piráti vyvíjejí. To, co se mi nelíbí, taky jsem zatím úplně nenarazil na něco, co by se mi úplně vysloveně nelíbilo. Některým věcem se přiznám, že třeba úplně nerozumím, nejsou to moje oblasti a proto bych do nich úplně nezasahoval, ale nemůžu říct, že bych našel něco, co s tím bych úplně nesouhlasil. Já bych v první řadě řekla, že se mi líbí pojetí toho programu jako celku. Konkrétně to, že u každého toho jednoho bodu je několik návrhů, jakým způsobem by toho ta strana chtěla dosáhnout. To znamená, že ten čtenář si nejenom může říct, jestli souhlasí s těmi hodnotami, ale i také, jestli souhlasí s tím, jak by se jich mělo dosahovat. A také vítám konkrétní oblasti lidskoprávní, které jsou v tom programu uvedeny. To znamená, jak tady zaznělo diskriminace, ochrana osobnosti, ochrana osobních údajů. Myslím si, že by tam asi měla být, nebo za mě, přiblížena ta lidská práva jako celek, ale na druhou stranu asi souhlasím s tím pohledem, že když by tam bylo pouze uvedeno, že souhlasíme s ochranou lidských práv, tak je to takové obecné, takže je možná lepší, když tam jsou konkrétně vyjmenovaná ta lidská práva, na kterých Pirátům zvláště záleží a která chtějí hájit. A ještě možná s čímž bych úplně nesouhlasila a nyní si to teď dokážu dobře vyargumentovat, asi nesouhlasím se všemi prvky přímé demokracie, které jsou v tom bodu přímé demokracie. Například si myslím, že referendum bych podporovala hlavně na místní úrovni,
ne až tolik třeba na té celostátní, ale jinak bych taky neměla žádné výhledy. Díky. Pro mě je podstatné v pirátském programu otvírání společnosti. To znamená to, že do systému dostanete víc hlídačů, víc lidí, kteří vidí data, můžou s nimi něco dělat, můžou navrhovat řešit, když se mají dělat. Takže pro mě je tohle to celkem jednoznačné. Čili pirátský důraz na otevřenost je pro mě v podstatě zásadní a věcnějící věc bod programu. Nelíbí se mi to, co v tom programu není. Vycházím z programu 2017, nový jsem nečetl, přiznám se, pokud už je veřejný pro parlamentní volby. A mrzí mě na něm trošku to, že je to program opoziční, že víc říká, jaké věci by neměly být, čemu zabráníme, co pohlídáme, a už méně to, jak ty věci uděláme správně, jaké máme dlouhodobé vize. Tak doufám, že nový program bude lepší. Děkuju. Já teda jsem Daniel Mazur, jsem za týden, pár dní prostě nastupující předseda krajského sdružení. A tak bych se vás rád všechny zeptal, protože v podstatě tradiční a hlavní je vstoupit, když se vstupuje vlastně na to úplně základní úroveň, na místní sdružení. Já si pamatuju, že jméno tedy Radimovo, už jsem se s ním setkal asi před rokem, dokonce v rámci místního sdružení Prahy 5 jsem mu ověřil identitu, takže máme za sebou všechny oficiality jako příznivce, ale vlastně díky jeho, řekněme, celostátnímu zaměření, respektive té úrovni, která není komunální, jsme se viděli málo a vlastně nepotkali nad konkrétním komunálním tématem. Mě by zajímalo za každého z vás, jednak jestli znáte už nějakým způsobem své místní sdružení, které to je, a hlavně když by došlo na to, že za rok, jakožto už ne ostřílení, ale oskoušení členové, budete vlastně se podílet na svým hlasování, na sestanování kandidátních listin pro volby do komunálu 2022, jestli už teďka máte jasno v tom, že jako se budete chtít účastnit i v takové pozici, jakože budete moci být zvoleni a potom zastávat tu funkci zastupitelů. A jestli vlastně, jestli si myslíte teď, s výhledem na za dva roky, že budete připraveni na to, tu pozici zastupitelů a případně radních důstojně zastávat. Děkuju. Tak jestli mohu začít, tak vzhledem k pandemické situaci, která v chvilku panuje, tak já jsem se seznámil s místním sdružením Prahy 8 pouze přes Pirátské fórum, kde tedy sleduju jejich dění, to znamená, že na místní schůzi jsem ještě nebyl, připravuju se na to. A co se týká tedy kandidatury za dva roky do komunální politiky, tak to si myslím, že je ještě velice předčasné pro mě. Já se potřebuju seznámit hlavně s tím děním, co se konkrétně v té místní organizaci děje, a potom samozřejmě byl-li bych schopen pomoci nějakým způsobem, tak určitě bych do toho šel, ale v tuto chvilku takové ambice nejsem schopen potvrdit. Musím se nejdřív přesvědčit, jaké je tam dění a tak podobně. Tak já, jak už tady zaznělo, jsem začal chodit na diskuze městské části Praha 5, protože jsem tam původně bydlel, ale posléze za prvé jsem začal více spolupracovat s tou poslaneckou sněmovnou, za druhé jsem se přestěhoval, konkrétně jsem se přestěhoval na Prahu 7, byl jsem i na jedné schůzi Prahy 7 a nechával jsem tam na sebe kontakt, ale bohužel už se mi neozvali, ale rád bych byl ve spojení s tou městskou částí, protože se mi tam žije hodně dobře a rád bych byl třeba i součástí nějakých rozhodovacích procesů a pomáhal té městské části z toho úhlu pohledu. Takže do budoucna za to určitě budu rád, když bude ta možnost. Já se přiznám, že zatím seznámená nejsem, protože jsem teď na městské části relativně čerstvě, jsem tam necelý půl rok, ale je to Praha 9, která mi je velice sympatická, takže a chtěla bych tam zůstat ideálně co nejdéle. Takže se určitě začnu rozlížet a pokud bych tam zůstala, tak bych se zapojila ráda. Ale co se týče nějaké jako větší politické aktivity nebo zastupitelské, tak jsem nad tím nepřemýšlela. Jako určitě bych do toho nešla, pokud bych si nebyla 100% jistá, že to zvládnu.
ale v tuhle chvíli nevím, neuvažoval jsem nic. Já bydlím na Jižáku, takže znám Piráty z Prahy 11, s Jirkou Dohnalem jsem byl párkrát na pivo, kdo jste byli taky, tak víte, co to asi znamená. Občas s těmi chlapíky a dámami se potkám. Co se týče ambicí v komunální politice, to je velmi těžké, velmi svébytné řemeslo, které obdivují a nebudu, takže ne. Tak, Ondra Vojta položil dotaz, který je takřka totožný s tím Danovým. A pak je tady ještě jeden dotaz od anonymního uživatele, který taky s tím trochu souvisí. Máte v úmyslu se zapojit do veřejných funkcí? Tak asi bych se rád opakoval, ale samozřejmě cílem v dalké budoucnosti to určitě je, jestliže by jsem byl schopen Pirátům pomoci, tak se určitě i pomůžu touto formou. A jak jsem říkal v předešlém dotazu, je potřeba se nejdřív podívat na tu místní politiku a potom eventuálně postupovat dál. U mě je to tak, že v současnosti bych se asi rád soustředil na tu mezirezortní skupinu pro ta lidská práva a potom, jak jsem říkal už v předchozím dotazu, tak bych byl rád ve větším kontaktu s tou Prahou 7 a spolupracovat třeba s nimi na nějakých takových věcech. Já to mám stejně, já stejně jako radním spolupracuji s touto mezirezortní skupinou pro lidská práva a prozatím mi tato forma zapojení vyhovuje, takže zatím neuvažuji o ničem jiném, maximálně o nějakém rozšíření do dalších týmů a to je zatím všechno. Je to obdobné, komunální politiku jsem vyloučil a zbývají tím pádem krajská parlamentní volby a úplně si nemyslím, že by mi o půl jedné v noci Ivan Bohol zoufali, že nemají trojku na kandidátce v Praze, takže je to dotaz v podstatě bezbytečný, jak na mě, tak na ostatní kolegy a rozhodnou předčasný. Dobře, děkuji. Tím nám došly dotazy, takže všem grilovaným děkuji v našem, nedošly nám dotazy, došel nám Honza Horat s dotazem. Ne, já jsem připravený na další část moderování. Aha. Takže poprosím naše početné čtyřčlenné publikum o potlesk. Grilovaným děkuji a přejdeme k další části programu. O vašem přijetí bude rozhodovat předsednictvo krajského sdružení. Tak, já vám všem děkuju a další část, která nás čeká, je blok pro PKV. Dneska bude trošičku delší, protože těch témat je tam víc. Doufám, že náš skoro již předseda je téměř nachystán, už se ke mně blíží. Takže, dobře, poposunu pultík. Takže Dan poreferuje o všech důležitých novinkách. Já se tam vezmu maličký kousíček v proceduře pro primárky, protože to jsem dneska vyhozoval na fórum, ale to si nechám na potom. A celý zbytek budeme věnovat rozpočtu. K němu už byla dneska vyhlášená rozprava a Míra Beránek tady s námi nemůže být dneska fyzicky, ale bude k dispozici na Jitsi, takže představí aktuální návrh rozpočtu. A viděl jsem, že už zazněly první dotazy, takže ho můžete krátce pogrilovat. Nicméně počítejte s tím, že času není úplně dneska moc na to, takže určitě ho můžete bombardovat i e-mailem či přímo v rozpravě dotazem na fóru. Předávám slovo Danovi, můžeš hovořit. Děkuji, Honzo. Dobrý večer všem přítomným i online přítomným. Já se pokusím být stručný právě protože máme program nabitý, takže mi prosím vás, když tak někdo signalizujte, že se rozkecám. Nové předsednictvo, pětičlenné kompletní, už má mezi sebou rozdělené některé agendy, abych vás rád tímto seznámil, jak to znamená. KETY, to znamená všechny odborné skupiny v rámci kraje, si vzali na starost společně Ondra Chrást a Zuzka Freitas. Avizuji na jejich přání, že od 8 hodin dnes je na Jitsi pokec právě nad těmito skupinami. Vřele doporučuji se připojit, kdyby jenom kvůli sledování, ale rozhodně všem, kdo už se zapojili a zajímá je vize pro jejich další rozvoj pro ty následující měsíce a roky. Financím, ke kterým se bude vyjadřovat hlavně Míra za chvíli ohledně rozpočtu na 2021, tím se věnuje přednostně já a Míra Beránek.
Fórum moderace a předsedání jednání si vzal obětavě na starost tady Honza Hora a s ním Ondra Chrásk, který už taky získal ostruhy v předsedání a moderování jednání. Vzdělávání ve smyslu vzdělávání naší členské základny, tak abychom byli stále lépe lepší piráti, chápající naše vlastní stranické systémy a zároveň stále lepší politici, schopnější sloužit na všech úrovních politiky. To jsme si vzali na starosti já se Zuzkou Freitas, s tím, že doplním, že se paralelně v podstatě rozvíjí aktivita našeho personálního odboru, ve které vzniká takzvaná zastupitelská akademie, a tyhle ty aktivity rozhodně budeme účinně propojovat, tak abychom jako kraj Praha z nich těžili co nejvíc, a já budu opakovaně z tohoto místa vlastně lákat vás všechny, abyste se jich účastnili. Nováčky, jejich přípravu, profi tým, který zajišťuje chod krajského sdružení, organizaci, tady dodavatele naše, starost opice a další věci, ty jsme si ještě mezi sebe nerozdělili, je to velká práce a právě zítra a příští týden proběhne určité oficiální předávání know-how, předávání agendy, s tím, že my se potom ujmeme svých úkolů v podstatě 14. prosince. Důležitá zpráva, že jednání o případné koalici pro sněmovní volby bylo nastartováno a pokračuje, týká se i krajské úrovně. To je zatím všechno, co můžeme říci, nicméně jdeme do toho s otevřeným hledím a těšíme se na výsledek. A poslední bod v tuto chvíli je tedy rozpočet, pro který bych vlastně rád předal slovo online připojenému Mírovi Beránkovi, a ten vás s ním seznámí. Já jenom ještě, než se tady pánové připraví techniku, tak já doplním jednu důležitou věc. Vznikly dotazy kvůli tomu, že jsme jako nové PKS vlastně byli zvolení už 1. listopadu a přebíráme funkce až 14. prosince. Proč, že takový důležitý dokument jako rozpočet na příští rok sestavuje ještě staré předsednictvo? Odpověď je, staré předsednictvo sestavuje a formálně odsouhlasí, ale od svého vzniku funkčního jsme všichni noví členové předsednictva účastní na jednání takzvaného starého PKS, a všechna důležitá rozhodnutí, všechna nedůležitá, pokud vím, tak prochází i naším schvalováním. Takže nebojte se, že by tady došlo k nějakému bezvládí nebo narušení principu hladkého předávání agendy. A teďka už jsme připraveni, takže já asi dávám slovo do online Mírovi a tady mikrofon Honzovi. Tak Míro, jdem na to. Už jsi online. Dejte nám vteřinku, ještě vyřešíme zvuk, protože Míru slyšíme velmi slabě i my, takže ho vy neslyšíte vůbec. Tak, pokus číslo 2, Míro, pověs nám něco hezkýho. Já už kam nás Míra slyší. Míro? Už je to doufám lepší. To mluvíme na tebe, hovoř. Ale mě asi neslyší, protože nemá puštěný stream. Míro, můžeš? Jo, jsem ready. Slyšíte mě dobře? Jo, ano, můžeš mluvit. Paráda, protože s tím má spoždění. Tak jo, jdu na to. Tak ahoj, zdravím všechny. Já se omlouvám za technickou komplikaci. Ještě něco tady doznívá, protože na týmu mám trošičku malé spoždění, takže teď mě snad uslyšíte v živém čase, tak jak mě slyšet máte a chcete. Moc děkuju všem zúčastněným do příprav rozpočtu, už jsem postoval do své důvodové zprávy
komentáře k tomu rozpočtu. Bylo to letos opravdu složité, hodně komplexní, vyvolalo se nám spousta problematických bodů, spousta otázek, ale mám za to, že se nám je podařilo do nějaké podoby teďka přestěli do toho rozpočtu, tak abychom se za to nemuseli stydět. Bylo to dokonce vypadalo, že budeme muset pro rok 2022 plánovat deficitní rozpočet, co nakonec taky podařilo ošetřit. Takže předkládáme vám teď na příští rok přebytkový rozpočet. S tím obrazovkou pokusím se to zvětšit. Kdo z vás nemáte možnost si to otevřít na svém vlastním zařízení, tak aspoň abyste měli letní pohled do toho rozpočtu. Když se podíváte v tom PDF exportu, co on zapostoval do fóra, do příslušného vlákna k rozpravě na PDF, tak v návrhu rozpočtu na rok 2021 vidíte, že výsledek hospodaření, se kterým počítáme v příštím roce, je téměř 4 miliony korun, to znamená, čerpáme poměrně vysokou částku na volební kampaň, ale současně očekáváme poměrně vysoký čistým peněz z té volební kampaně a přenášíme se potom do dalšího roku, do roku 2022, kdy jsem dále. Míro, já tě na chvíličku zastavím, máme technický problém, vydrž prosím tě zhruba 2 minutky, já ti hned řeknu, jo? Už dobrý. Je úplně v pohodě. Už dobrý? Tak dobrý, tak už můžeš, měli jsme zaseklý obraz, tak prý už to funguje, takže už zase můžeš. Tak to bylo rychlý, děkuji. Co je důležitější ovšem a co všechny z vás pravděpodobně zajímá, je ten rozpočet na rok nadcházející, na rok 2021. Můžete se společně se mnou tady podívat na strukturu příjmů. Jak vidíte, tak stále nejvýznamnějším zdrojem příjmů pro nás v dlouhodobém horizontu je příspěvek na mandát krajského zastupitele, kde za aktuální 13 zastupitelů na magistrátu dostáváme do každé kasy každoročně za každého člověka 200 000 korun, až 50 odchází centrál. Podobný princip je potom i u poslaneckých mandátů, kde ale ta částka státního příspěvku je vyšší, a u senátorských mandátů. Tam jsme velmi rádi, že se nám podařilo získat díky novému zisku mandátu Davida Smojek a podepsané koaliční smlouvy dodatečný projekt příjmu. Takže když se podíváte, máme tam vlastně nově 157 000 v letošním roce, 32 000 v letošním roce a příští rok 157 000 a nějaké drobné z koaličního podílu. No a samozřejmě v tom příštím roce, i vzhledem k tomu, že jsou sněmovní volby, můžeme doufejme počítat s poměrně výrazným vstupem ze státního příspěvku na sněmovní volby, což je jednorázová platba. Kdo to znáte trošičku detailněji, tak víte, že za každý odevzdaný hlas ve sněmovních volbách nám dostává 100 korun. Z toho opět Praze jde nějaká proporce podle počtu získaných mandátů v Praze a je to potom vynásobené koeficientem dělají. Tak tolik asi k těm příjmům. Ještě možná úplně poslední věc, dovolím si tady okomentovat příjmy z darů. Nezohledňujeme v tom rozpočtu příjmy z darů pro místní sdružení a městské části, jednak proto, že se nám obtížně z úrovně centrály plánují, ale jednak také proto, že vlastně z pohledu celkové bilance toho rozpočtu mají nulový dopad. My ty příjmy z darů automaticky rovnou překlápíme do rozpočtových výdajových položek na MSK a stejně tak do jejich provozních záměrů, pokud u nich nedostaneme jiný pokyn, to znamená, jako centrál si na ně nesáhneme a převádí se potom obdobným způsobem vždycky do toho následujícího období. Jiná situace je u příjmu z darů přímo centrálu pro krajské sdružení, kde v příštím roce doufáme, že se nám podají získat o něco vyšší částku, odhadujeme zhruba 400 000 korun právě v souvislosti s přípravou a realizací volební kampaně. A nyní už žádným krokem, rychlým tempem k té výdajové stránce rozpočtu. Jak vidíte, nejvýznamnější částku vloží právě plánované výdaje na sněmovní kampaň, kde v součtu s letošním rokem počítáme s objemem prostředků cca 4 miliony korun, plus tady doufáme, že se nám podaří dofinancovat nějaký dodatečný balík prostředků navíc, ale protože rozpočet sestavujeme konzervativně a velmi opatrně, tak to zatím nedáváme do té výdajové stránky. Druhou nejvýznamnější výdajovou položkou jsou potom personální náklady, kde rozšiřujeme o něco ten už existující tým. Můžete si to podrobně číst v důvodové zprávě, ale chystané novinky jsou nejmutí psace nebo copywriter na poliční úvaze a nejmutí nového asistenta, který by se měl primárně věnovat vylepšení činnosti krajských expertních týmů. A v neposlední řadě je tam potom bohužel negativní dopad v důsledku úpravy nastavení financování
šéfa koordinátorů, respektive v některých krajích je dosud až jediný koordinátor ze strany personálního odboru, což pro nás prakticky znamená, že budeme muset uvolnit částku o nějakých 19 000 Kč měsíčně navíc. Toto souhrnu plus mírné navýšení odměn proti letošnímu roku, protože pro nás je priorita, aby naši lidé byli dobře placení, to znamená, že se reálně dostáváme na té výdajové stránce zhruba o 1 milion Kč výše, ale už je do toho započítaná i nějaká teoretická rezerva na odměny, takže nepočítáme s tím, že ta částka 2 817 000 Kč by měla být překročena. A vlastně, když se podíváte na srovnání předpokladu v letošním roce, tak původně jsme počítali s tím, že to budou téměř na miliony korun, ale podařilo se nám hodně ušetřit, protože někteří lidé byli najati až později a stejným způsobem vlastně ty odměny nebyly vypláceny v plné výši, takže to je možné předpokládat třeba do toho příštího roku. Tak na těch dalších řádcích vidíte potom výdaje mediálního týmu, technického týmu, nic, co by bylo asi super překvapivé. Ta struktura se dramaticky oproti letošnímu roku mění. Ještě bych možná komentoval velmi stručně to, že nám tady dramaticky poklesla výdajová položka 1500 neuvolněných zastupitelů na magistrátu za činnost nad rámec své běžné agendy. Tam si necháváme pouze 60 000 Kč, protože v minulosti pro nás poměrně intenzivně pracovala nad rámec běžných povinností Ondra Kalaš a Míša Krauzová. Tato spolupráce už byla ukončena, takže právě proto je maximálně 5000 Kč za měsíc. A obdobným způsobem bude nově nastavená spolupráce s Petrem Přinosilem, což je spojka mezi magistrátem, poslaneckou sněmovnou a senátem. Jeho role bude nově rozšířena o práci pro další kraje, krajská sdružení. Opět tady snižujeme z dosavadních 20 000 měsíčně na 5 000 Kč za měsíc. Díky těmto úsporám se nám podařilo navýšit, a to jsem osobně velmi rád, částku, kterou dáváme do rezervy, protože ta rezerva v průběhu roku nám umožňuje pružněji reagovat na aktuálně vzniklé potřeby a speciálně v kontextu rozpočtu to bude více než užitečné. No a nyní už konečně se dostáváme k výdajům místních sdružení. Tady stále platí příslib a dodrželi jsme ho, že prostředky, které MSK dostávaly v letošním a loňském roce, mají možnost si převádět do konce příštího roku. Automaticky samozřejmě se převádí věcími z darů a fundraisingu. S tím, že ono je to možná na první pohled trošičku nepřehledné, tady se to jeví, jako kdyby utratili všechny ty peníze, které jim byly dány a potom se ty peníze zase vrací zpátky do jejich rozpočtu na příští rok. Ale ten vstupní vklad ze strany centrály, ze strany krajského sdružení na následující rok je 24. Na jejich odpovědnost, aby se jim podařilo úspěšně fundraisovat. Obdobným způsobem potom mírně zvyšujeme i alokaci na pro takzvané projektové výdaje místních sdružení, kde z letošních 420 tisíc, které bohužel vinou koronavirové situace nebyly do takové míry čerpány, jak jsme se představovali, navyšujeme na 450 tisíc, takže je to hypotetických 30 tisíc korun na 15 těch nejaktivnějších, největších místních sdružení. Ale současně doplňujeme novou položku už v samostatném řádku motivační příspěvek do úspěšný fundraising, kde počítáme s tím, že MSKům rozdělíme 150 až 250 tisíc korun. Tady v té porce je zatím uvedeno 150 tisíc, kde by ta poptávka skutečně byla větší a fundraising úspěšný, tak jsme připraveni tu částku do navýšit rezervy. A úplně poslední poznámka, co tady mám, tak je příspěvek na financování klubové. Dlouhodobě potom byla poptávka, reagujeme zejména tedy na stezky ze strany MS Praha 2 a MS Praha 11, které mají poměrně vysoké výdaje související s provozem klubovém a rozhodli jsme se, že nám dává smysl tímto způsobem aspoň symbolicky podpořit ty klubovny, kde máme možnost vnější vizuální prezentace, to znamená ve vývolách nebo nějakých banerech a současně se tam dějí akce, které jsou relevantní pro veřejnost. To znamená, že přestraná propagace podpora našich aktivit i směrem ven. Tolik tedy k té výdajové stránce, celkový předpokládaný výsledek hospodaření, jak už jsem říkal na začátku, co ten příští rok by měl být necelé 4 miliony korun, které se potom převedou logicky do následujícího roku, do roku 2022. Kdo si to chce v detailu nastudovat, tak je to vlastně poslední řádek příjmu toho kterého roku. No a pokud vás zajímá ještě detail, jakým způsobem vznikaly jednotlivé výdajové položky, tak se můžete potom proklikat na další ozdrojované soubory, které jsou na konci toho sdíleného PDF-ka. A
obdobným způsobem vlastně potom na to navazuje i tabulka s přehledem záměrů. Dali jsme si s tím letos o něco více práce, protože si myslíme, že je správná cesta jít do větší míry detailů a odkrýt lidem, na co ty které peníze v rámci příslušných rozpočtových výdajů jdou. Takže tady už potom uvidíte předpokládané odměny pro jednotlivé placené lidi. Uvidíte stejně tak detailnější rozpad v případě reálního týmu, když se mrknete na začátek, tak už zeleně podbarvená jsou pole nových záměrů, které jsme doteď neměli. A uvidíte tady potom samozřejmě i už schválené výdajové záměry pro realizaci sněmovní kampaně s tím roce, ale ty budou ještě potom rozšířeny o dodatečné další záměry. A pro mě potom počítáme už s předfinancováním akcí Milion Marihuan Marč a Prague Pride, které pevně věříme proběhnou i v příštím roce. A samozřejmě tady je opět drobná položka na dofinancování tematických Pyrekonů a rád bych vás tímto vyzval, abyste se zasadili realizaci těchto akcí, protože nám dávají velký smysl. Jinak nic dalšího by vás tam snad nemělo překvapit. Úplně poslední komentář k té tabulce záměrů snad je zapotřebí dodat, že ta částka součtu necelých 7 milionů korun neobsahuje ty zmíněné schválené volební záměry a současně převyšuje v tom svém součtu částku, se kterou reálně počítáme, že bude vynaložen. Znamená, ty záměry se mohou drobně překrývat, ale to není na škodu. Je to dlouhodobě aplikovaný princip jiného overbookingu, kde v záměrech s určitou rezervou počítáme, že může být vyčerpána, kdyby v té příslušné položce nebylo dostatečné rozpočtové krytí, tak je možné právě flexibilně doplnit rozpočtové rezervy. Tak, tolik snad asi z mé strany, já se podívám ještě velmi rychle na slajdu, jestli se tam neobjevily nějaké aktuální dotazy. Zatím tam nic k rozpočtu nevidím, tak možná se zeptám moderátorů do našeho skvělého studia, jestli nemají nějaké dotazy napsané stranou, protože mám, že jsem předtím něco zaslechl, ale na tom slajdu nic nevidím. Já se obávám, že na dotazy už nám vypršel čas a jelikož na slajdu nic nebylo, vím, že něco málo šlo mailem, takže tě, Míro, poprosím podívat se do mailu a podívat se na fórum, protože tam už se první dotazy začaly objevovat, jestli bys byl tak hodný a odbavil to. S tím samozřejmě počítám, už jsem zaregistroval i nějaký pozdek ze strany MS Praha 14, takže pokusím se co nejrychleji na všechny ty dotazy reagovat a samozřejmě pokud by bylo něco nejasného, i ze strany dalších neváhy, to se na mě obrátit, pokusím se být maximálně nápomocný. Tak doufám, že to bylo srozumitelné. Omlouvám se, že jsem teda vás takhle vyptal, je to skutečně hodně komplexní téma a těším se, že to schválíme v takové podobě, která nám všem bude dávat smysl a která nám pomůže v těch volbách příští roce udělat skvělý výsledek. Děkuji za pozornost. Děkuji, Míro. Já ještě dodám, že rozprava je otevřená s dostatečnou rezervou, aby jsme stihli ještě případně nějaký drobný detaily prodiskutovat. Hlasování je naplánováno na víkend od 18. jak jsem pátek. Jinými slovy, nadělíme si rozpočet hezky pod stromeček a budeme ho mít oproti minulému roku schválený včas, což je fajn. Tak, další bude mediální tým Praha. Vidím tady někde Majtího, ještě než mu dám slovo, využiju toho prostoru, té možnosti, že to uvádím. Upozorním vám ještě na to, že jsem otevřel diskuzi pro zatím neformální podobě k proceduře volby čela na kandidátku do poslanecké sněmovny. Vzhledem tomu, že nás docela tlačí čas, protože ten harmonogram je neúprosný, moc vás prosím, ty z vás, který to zajímá, abyste se na to podívali, opřipomínkovali, případně dali najevo, že jste s tím v pohodě, pokud se vám to takhle líbí. Rozpravu budeme otvírat určitě do konce týdne, protože potřebujeme tohleto projednat a hlasovat dřív, než skončí volba lídra. Takže samozřejmě je tu ta možnost, že to podporu nezíská a pojedeme podle standardního procesu, ale tak jako tak prostě musíme dodržet nějaký termíny, aby jsme stihli tohle zjištění udělat včas. A já upřímně doufám, že ten návrh podporu získá, protože si myslím, že umožňuje jednak provést výrazně lepší grilování, lépe tu kandidátku se skládat a i si myslím, že ve výsledku usnadní práci předsedajícímu, což je sice malý bonus, ale pořád ještě bonus, protože je to poměrně náročná procedura. Tak, tolik k tomu a dávám slovo Majtímu, aby pověděl, co má na srdci a ukázal, co chce ukázat. Prezentaci teda. Ano, je to tak.
Tak já poprosím první slide. Děkuji moc. Tak já jenom se s vámi tady teďka vidím rozhodně naposledy před Vánoce, takže bych chtěl tím popřát všem krásné svátky, happy Chanuka a nevím cokoliv, co vy slavíte dál. Takže nicméně, ale můžeme na další obrázek, děkuji. Tak, je toho teďka podstatně méně než obvykle, ale vůbec nic se neděje, já to chápu, všichni toho máme teďka tak akorát dost. Dneska nám otevřeli obchody, takže máme úplně jiný problémy. Takže prosím vás, jenom ve velkým rychlým detailu. Na Praze 1 bylo moc výživné zastupitelstvo, kde jsme koalici donutili stáhnout asi čtvrtinu svého programu, protože se opravdu nepříliš dobře připravili a snaží se takovým pohyderným způsobem privatizovat dvorky velkých rozměrů v centru Prahy a je to opravdu hodně smradlavý a podařilo se nám je docela na tom upéct a bylo to z jejich strany teda hodně nezvládnutý. Na dvojce stále pokračuje prostě taková hodně pofiderní kauza ohledně zhodnocování městských peněz z prodeje městských bytů a jedna ze společností, který svěřila městská část 300 milionů korun, tak je prokazatelně v exekuci. A městská část prostě hrozně mlží kolem toho, nechce zveřejnit žádný detaily, na základě čeho si je vybrala, proč má v ně důvěru. A trošku to zavání Kiki Invest 2 nebo něco podobného. Takže tohle sledujeme, hrozně dobrou práci u toho dělá Jarda Němec, doporučuji si to najít, mají to na webu teďka, na Piráti Praha 2, krásný opravdu rozbor, tak jak má být, za mě krásný čtení. Pak bych chtěl pochválit trojku, která zavedla, jak jsem si osobně pomenoval rubriku Kdo jsme my, takže tam nějakým způsobem začínají seznamovat veřejnost třeba s méně známými postavami z jejich nemeska, třeba lidi, co jim chodí na komise, prostě třeba tváře, které vy třeba ani tady nemusíte znát, jste třeba tady na žádných krajských zkuzích nepotkali. Doporučuji se na to podívat, je to zajímavý formát, který by se nám mohl hodit, čím víc se budou blížit volby, tak zkusit nějakým způsobem rozšiřovat povědomí o našich lidech, co jsou zač, co přesně pro nás dělají a tak dále. Tak to mi přijde jako moc zajímavý druh článku, tak se na to možná podívejte jako inspiraci. Tak, pak bych tradičně pochválil můj domácí Prahu 6, kde bylo teďka docela bouřlivý zastupitelstvo s zajímavým programem a velmi, velmi pozorně bych vás, nebo chtěl bych vás upozornit na velmi příkladnou přípravu na to zastupitelstvo, jak už před tím daným zastupitelstvem, kdy vykopávali určitý téma, který pro ně bylo zajímavý, tak v den zastupitelstva téma, který pro ně bylo zajímavý. Prostě hezký způsob nahlídnout, jak si myslím, že by se nad těma tématama mělo smýšlet, když prostě plánujete nějakou jako strategii mediální, tak tohle z mýho pohledu fungovalo velmi pěkně, kdyby vás to třeba někoho zajímalo do většího detailu, jak v čem to spočívá, tak klidně se mě někde vyhledejte, nebo zavolejte, nebo zamejlujte, rád vysvětlím. A poslední taková jako drobnička od Prahy 12, ale podle mě taky moc pěkná věc, Praha 12 teďka zveřejnila asi před pár dny mapu různých instalací, většinou ještě z období komunismu, který ale většinou mají opravdu velkou hodnotu, a jsou tam prostě další nějaké jako deskriptivní informace typu autoři těch realizací a z jakých je to let a podobně. Jo. A máme takový jako střednědobý plán, kdyby jsme něco takového zkusili propojit s dalšíma městskými částmi, takže takový, to mně přijde taková jako nekonfliktní věc, na který se dají podobně taky uhnat hlasy. Takže se na to když tak taky podívejte. Tady ta prezentace bude samozřejmě na fóru vložená, takže bude pro vás k dispozici pro klikání si. Další slide, prosím. Jo. Tak, tohle už jsme říkali minule, jsme prošli naše webové stránky a našli tam nějaký nesmysle, to já k tomu budu posílat e-mail, aby jsme si ty weby očistili, bude to pro nás teďka důležité, aby jsme na těch webech začínali mít aktuální věci, všechno, aby tam bylo top notch. A pak úplně čerstvá informace, ze kterých se ještě kouří, teďka, když jsem sem za váma jel, tak mi Věrka Marušáková poslala první draft ještě neskorigovaných pedáckých listů, jenom jsem to prolítnul velmi rychle, ale připadalo mi to, že to je velmi pěkně střelený. Graficky taky super, takže můžete se těšit, že už budeme zase mít něco do pacičky a možná už bude se nám umožněno něco i rozdávat, i když teda nevím, jestli v tomhle počasí bude o to zájem. Pojďme dál, prosím. Tak, tady velmi rychle jsem projel weby, tentokrát vítězství Prahy 11, který tak nějak jsem vůbec nezaregistroval, dneska jsem ho objevil a říkal jsem, že tak dobře.
mají tady skvělý plno obsahu a jenom se zapomněli mě o tom zmínit. Taky velmi pěkný obsah od Prahy 10 a hodně se mi líbila ta trojka, jak jsem už zmiňoval. Praha 4, Praha 7, Praha 9 mají už trochu prázdninový režim. Praha 7 dokonce má zase web plný nějakých šablonových článků, tak na to se budeme muset podívat. Můžeme dál. Tak, tady se nic moc extra nezměnilo. Koukám, jestli se mi nerozhodili medaile. Nerozhodili, medaile všechny souhlasí. Potom jenom pozorním, že máme nový Facebook Prahy 21, tak tímto jim gratuluju k založení Facebooku a sbírání prvních fanoušků. To je, myslím, super věc. Prosím vás ještě další slide. Tak, tady jsou takový za mě nejdůležitější věci, které by ode mě měly zaznít. Tak, a že máme teďka v rámci nějakých předvolebních příprav, jsme vytvořili tabulku, do které se snažíme shromáždit veškeré jakoby vaše sociální identity, ať už Twittery, Facebooky, Instagramy. A kdyby jste nám byli tyhle věci napomocní, bylo by to super. My samozřejmě některé věci známe, ale o plno věcech například třeba nemusíme vědět. Takže já budu rozesílat určitě nějaký mail, kdybych vás poprosil, abyste nám tady tyhle vaše identity nějakým způsobem nazdíleli. A my potom na základě nějakého jejich fungování, aktivity, potom třeba je vyhodnocovat a potenciálně je můžeme využít pro nějakou předvolební placenou kampaň, pokud ty vaše účty jsou třeba úspěšný, dobře vedený, tak je prostě reálná varianta, že je budeme využívat. Takže to je taková drobnička, to vám to pošlu k tomu tabulku, kde vás teda poprosím o to vyplnění. Pak taková zajímavá věc, která není přímo jako myšlená pro nás, ale myslím si, že má pro nás velký význam. Vlastně od centrálního MO vzniklo teďka školení pro krajské zastupitele, protože máme velké množství krajských zastupitelů. A tady v pátek 11.12. bude online na Jitsi probíhat takový komponovaný den plný přednášek o nejrůznějších speakerů od prostě Honzy Vrobela, Káji Sadílkový, pak tam má Adam Zábranský, tam má nějakou prezentaci, pak je tam pan Hlavenka z Jihomoravského kraje. Na různý témata, plno věcí možná pro vás bude úplně něco, co už jakoby víte, ale myslím si, že tam pořád dokážete najít nějaký zajímavý témata, který vás třeba můžou obohatit. Bude tam vlastně, si vzpomínám, ještě Tomáš Hovsík, takže často na mě směřujete nějaký dotazy ohledně sociálních sítí, na který třeba já nejsem schopný tak erudovaně odpovídat. Takže třeba tohle je podle mě super platforma, kde se budete moct třeba i zeptat, zjistit, jakým způsobem on to dělá, jak nad tím přemýšlí. Takže vám doporučuji vyhradit si fakt celý den. Já jsem tam potom i nazdílil program, jak to přesně bude probíhat hodinově, takže můžete si klidně i vytipovat určitou přednášku, která vás bude zajímat. Nevím přesně, jestli z toho bude záznam, nicméně veškerý materiály se pokusím získat, aby jsme je prostě měli k dispozici pro naše nějaké edukativní účely. Tak. Dobré, potom teďka dneska aktualitka. Máme tady čerstvě ten projekt Mikuláše Mináře a já jen tady chci opakovat nějakou prosbu od MO i od MT vlastně, že bychom si přáli, aby se tady tenhle ten projekt co nejméně prostě z naší strany medializoval, ať už prostě komentoval, jakkoliv o tom se dohadoval, jestli to má smysl, nemá smysl. My samozřejmě víme o tom své, byl tady nějaký příslib, že prostě nepůjde do politiky, když se tady opoziční strany nespojí, strany opoziční se spojily, stejně jde do politiky. Takže myslím si, že je to naprosto očividné, co se tady stalo, ale za nás prostě, pokud vám to není proti srsti a dokážete se ovládnout, nechte tady tyhle ty kočkomyší války na Twitteru, na Facebooku, na ostatní. Pojďme se do nich nezapojovat a neubírat si energii a pojďme se věnovat primárním volbám, pojďme se věnovat rozpočtu a věcem, které jsou pro nás podstatní. Tohle to pro nás podstatní není. Tak, poslední slide. Ještě jeden, prosím. Tak, já bych vás chtěl poprosit jenom teďka, pokud nemáte zaplacený i dnes premium, buďte tak laskaví a i přesto, že tady někdo z vás ho nemá, já vám garantuju, že se k vám budu chovat stejně a nebudu vás nějakým způsobem vyčlenovat. Jo? Je důležité, abychom na sebe byli hodní tady v těchto předvánočních dobách, takže prosím vás, já zase říkám, já nemám i dnes prémium, ale stejně se k vám budu chovat ke všem slušně. Díky moc, hezký večer. Naschle. Tak, děkuju. Tak, co nás čeká teď? Teď nás čeká blok pro magistrát, máme tady Viktora, který za chviličku pohovoří, jen co ho sem pustím. Následovat potom bude pauza a pak si dáme senát. Takže poprosím Viktora, máš prostor, zhruba 10 až 15 minut, trošičku jsme nabrali zpoždění, tak tě o něj nebudu okrádat, protože toto nemůžeš, máš slovo.
Děkuji. Dobrý večer, zdravím všechny, co sledujete dnešní schůzi, a teď jsem si to zavřel, ale nevadí. Tak, co se stalo za poslední měsíc? Tak, v oblasti životního prostředí bych rád upozornil na to, že budou spuštěny granty na adaptační opatření, které schválila Rada hlavního města Prahy. Žádosti budou přijímány od konce prosince, od 28. do 18.1. Čili pokud máte zájem o grant, tak se neváhejte přihlásit. Jedná se zejména o zejména granty na environmentální vzdělávání a výzkum, veřejnou zeleň, ale i na komunitní zahrady, zelené střechy a podobně. Praha také otevřela nová reuse centra ve sběrných dvorech, ve Vysočanech a na Spořilově. Více můžete najít na webové adrese praho.nevyhazujto.cz. V oblasti legislativy zastupitelstvo schválilo vyhlášku regulující odpalování petard v místech, kde jsou domovy pro seniory, záchranné stanice zvířat, parky, vodní plochy a podobně. Někdo mi to vrtá. Také úplně zakázalo vypouštění lampionů štěstí na celém území hlavního města Prahy kvůli nekontrolovatelnému hoření a možnému způsobu požáru. V oblasti územního rozvoje rada schválila rozšíření nařízení, nebudu říkat číslo, kterým se zakazuje reklama šířená na veřejně přístupných místech mimo provozovnu. Jde o rozšíření nařízení, které dosud regulovalo reklamu jen v památkové rezervaci, a teď se přidává další území v ochranném pásmu. Praha také představila studii drážní promenády a liniového parku pro chodce, běžce, brusláře a cyklisty. Jedná se o 4 km dlouhou spojnici Vršovic a Strašnic v trase zrušeného železničního koridoru Benešovské trati. A čerstvá novinka z tohoto týdne, rada neschválila územní změnu na novou runway na letišti. Tedy nejen, že neprošlo usnesení, že schvaluje tu územní změnu, ale dokonce se otočilo to usnesení a prošlo, že neschvaluje tu územní změnu. Jsem velmi zvědavý, jakou to bude mít do hru, protože podle náměstka Hlaváčka, který to předkládal tu změnu, tak se jednalo podle jeho názoru o technickou záležitost a že Praha dle zákona je povinna tuto změnu přijmout. A vzhledem k tomu, že teda rada neodsouhlasila, tak jsme zvedali, k čemu to povede, jestli bude nějaký soudní spor s Prahou veden státem proti Praze, uvidíme. Myslím, že nám to vyvolá nejednu kratu chvíli na nadcházejícím zastupitelstvu. V oblasti bydlení poskytli jsme dotaci Praze 10, 12 a 22 na kontaktní místa pro bydlení. Tyto městské části se tak přidaly k Praze 3 a 7. Do soutěže na nákup objektů k bydlení byly podány bohužel jen 3 nabídky. To je ta soutěž, o které jsme tuším informovali na poslední schůzi a vyzývali jsme, ať se tam přihlašujete. Bohužel tyto 3 nabídky nás moc nezaujaly a proto zřejmě budeme muset soutěž zrušit. Příští rok chceme připravit novou soutěž, snad se to podaří lépe, snad se tam podaří dostat více zájemců. Upravili jsme také pražský portál o bydlení, aby byl přehlednější. Je tady odkaz, ale bohužel tak složitý, že vám to úplně neřeknu. Ale zkuste si to najít, pražský portál o bydlení. A také zvu všechny na facebookovou stránku Adama Zábranského, kde pravidelně ukazuje, jak se nám daří poskytovat bydlení lidem v nouzi z různých cílových skupin. Tak, nyní se vrhneme na oblast sociálních věcí. Takže začala doba humanitárních opatření pro lidi na ulici a bezdomova. Máme nové lokality jako například Smíchov, Praha 5 pro 60 osob nebo Charitu v ulici Žitná. Máme také nový leták, který najdete na Ketu sociální Praha nebo napište Evě a ona vám ho pošle. Kromě obvyklých pobytových humanitárních služeb je v provozu zařízení na Vyšehradě, které je určeno pro osoby bezdomova s nařízenou karanténou či v izolaci s onemocněním COVID-19 s mírnými příznaky, kteří nepotřebují lékařskou péči. Aby uši neboleli, rozdáváme rouškolapy, držáky na roušky od Veroniky Murzinové. Více najdete na rouškolapy.eu. Jinak byste nevěděli, co to je, tak je takový ten kus plastu, který si dáte za krk a ono vám to drží
roušku, nemusí vám držet za ušima, ale drží na tom plastovém držáku. Některé roušky mají ty smyčky pro uši velmi krátký a já třeba v takových rouškách vypadám trošku jak elf. Takhle sklopí. Dochází k vyššímu počtu žádostí o individuální dotaci v sociálních oblastech oproti loňskému roku. Důvodem je COVID-19 a například to, že se nedodržují termíny podání žádosti o grant. My jsme měli teďka na radě několik případů, kdy jsme neudělili výjimku, ale měli jsme případ, kdy jsme udělili výjimku například cestou necestou za 317 tisíc a u arcidiecézní charity. Schválili jsme rekonstrukci lodi Hermes 1, dojde k napojení Hermes 1 a 2 na vodovod, kanalizaci, elektro. Stavba nového potviště a nových úvazů, nábřežní lávky, včetně napojení obou lodí. Schodiště a plošiny pro invalidy za více jak 10 milionů. Pak mám tady informaci, že Praha vaří, a vaří nejen pro děti. Existuje webová stránka, která, když zkusíte vygooglit Praha drží spolu, nebo Praha vaří nejen pro děti, tak byste se na ní měli dostat. A je tam přehled jednak školních jídelen, které pravidelně vaří, a je tam možné nakoupit obědy i pro nežáky těch škol, případně pro dospělé. A je tam i seznam hospod, které vaří speciální pražské menu, které tuším jde na 60 korun pro dítě a 80 nebo 90 korun pro dospělého. Podmínka, abyste takové menu mohli získat, je, že se musíte objednat předchozí týden. Jo? Tuším, že do pátku, když se objednáte, řeknete, v jaké dny chcete obědy, tak pak vám je ta restaurace vydá za zvýhodněných podmínek. To meníčko by mělo být ve všech restauracích stejné. A vždycky se ta objednává na celý týden. V oblasti majetku došlo k dohodě s JCB na ukončení smlouvy k městskému mobiliáři. A dodavatel nového mobiliáře by měl být znám v lednu. Tím se myslí, že se podepsal nebo je těsně před podpisem exit smlouva právě na JCB. V té původní smlouvě to nebylo úplně vhodně ošetřeno. Bylo to tak, že k 31. červnu ta smlouva končí. 1. července by měli vlastně všechny přístřežky odstranit a uvést do původního stavu. To samozřejmě není reálný ani pro ně, ani pro Prahu není reálný, že by je takhle rychle vyměnila. Takže ta dohoda spočívá v tom, že se ta smlouva prodlužuje o 3x7 měsíců, kde se v každé té tranši vymění část těch přístřežků, tak aby do těch 21 měsíců došlo kompletně k obnově toho mobiliáře. Dále můžete přispívat na transparentní účet na obnovu kostela svatého Michála. Už je tam vybráno něco přes 1 milion korun, ale samozřejmě do té ta sbírka poběží až do listopadu příštího roku, takže se stále můžete zapojit. Dále byla domluvená směna se státem, která umožní výstavbu traumacentra ve fakultní nemocnici Královské Vinohrady. Město naopak získává základnu pro záchranku, tenisové kurty na Letné a pozemky pro vybudování důležité tramvajové trati, která umožní spojení mezi Vršovicemi a Vinohrady. Tak, na radě jsme schválili rozpočet a bude se projednávat na prosincovém zastupitelstvu. Opět to bude docela asi hustý. Rozhodli jsme se, že se pokusíme investice udržet na stejné úrovni, jako to bylo v minulém roce. Na provozních výdajích jsme naopak přikázali každému radnímu ušetřit 10%. Ve finále to o 10% neklesá, protože někteří radní dostali výjimku, že nemuseli jako se škrtat až takhle na dřeň. Typicky jsme nechtěli třeba škrtat v dopravě, takže tam to je méně než 10%, ale obecně jsme ušetřili na běžných výdajích poměrně velkou částku. Praha bude splácet v příštím roce dluhopisy, tuším za 5 miliard, a máme v plánu si na ty investice opět nějaké miliardy půjčit, tak aby jsme nemuseli investice ukončovat. Na druhou stranu, daňový balíček, který schválila poslanecká sněmovna, samozřejmě situaci velmi komplikuje a je docela možné, že na jaře budeme muset provádět další škrty. Bohužel tentokrát už i v té investiční části rozpočtu, což
tedy nechceme a stále doufáme, že s tím zákonem něco provede Senát nebo prezident a že nedojde potom prosazení toho zákona, aby města přišly o tyto peníze. A ještě jedna informace z magistrátu, máme nového ředitele. Konečně po 2 letech se podařilo dosáhnout schody napříč koaličními stranami a máme nového ředitele, je jim Martin Kubelka, což je ředitel odboru evidence majetku a doufáme, že bude pracovat pro blaho všech Pražanů. IT a Smart City. Schválil se akční plán Smart Prague 2030, kde je přehled krátkodobých a střednědobých cílů Smart City. Jedná se například o elektromobilitu nebo energetické úspory. Projekt Golemio, znáte Golemio? Podívejte se na golemio.cz, jedná se o open source projekt datové platformy, kde je spousta zajímavých informací. Tak ten projekt zabudoval v celostátním kole 22. ročníku soutěže Zlatý erb v kategorii nejlepší elektronická služba a projekty Smart City a získal první místo. Dále v konkurenci celkem 27 projektů elektronizace veřejné správy vyhrál portál Pražana v kategorii městské projekty v roční soutěže e-government the best of 2020. A aby těch cen nebylo málo, tak webová stránka covid.praha.eu vyhrála ve speciální kategorii COVID-19 soutěže Společně otvíráme data 2020, kterou pořádá nadace OSF. Co se týká dopravy, tak tam je, že Rada hlavního města schválila zpřísnění pravidel pro vydávání speciálních souhlasů, které umožňují vjezd do zón zákazu vjezdu nákladních automobilů zahrnující celé širší centrum města. Z toho vyplývá, že od července 2022 se do oblasti centra dostanou pouze nákladní vozidla splňující minimální emisní normu Euro 6. A pak tady mám, že existuje webová stránka pomocškolám.cz, která obsahuje technickou podporu pro školy a žáky na webu. Tak, tolik report. 1000. Jasně, takže kauza kávovar. Na jednu stranu já to beru s úsměvem, na druhou stranu je pravda, že tahle ta kauza nám jako značně zavařila v médiích, ale když se nad tím zamyslíme zdravým selským rozumem, tak dojdeme k závěru, že je to taková bouře ve sklenice vody. On totiž kávovar za 100 000 není podle mě až zas tak přemrštěná cena, když uvážíme to, že ten kávovar obsluhuje nejenom pana primátora, ale všechny vlastně zasedačky, které jsou v okolí jeho kanceláře. Takže tam je opravdu potřeba, aby ten kávovar nebyl úplně levný. Ale samozřejmě další věc, co je důležité říct, že jako primátor nerozhoduje o tom, jaký bude kávovar v jeho kuchynice nebo v kuchynice, která přenáleží ke kanceláři primátora. O tom, jaký kávovar tam má být a jaký je potřeba, rozhoduje odbor služeb, který vybavuje vlastně veškeré kanceláře a včetně toho, že teda ví, jaký kávovar, jaký typ kávovaru je pravděpodobně potřeba do té slavné kuchyňky. Takže to je k tomu, jinak mě tam velmi pobavily některé reakce na Facebooku, například zastupitel Prokop za ANO z Prahy 11 se nechal slyšet, že on má v kanceláři kávovar zadarmo, na kapsle. Takže asi tak. Takže je to nepříjemná věc, může to působit tak, jakože primátor si objednává drahé věci do své kanceláře, ale není to tak. Neobjednával to on, neobjednával to pro sebe a ten kávovar obsluhuje mnohem větší rádius než jenom pana primátora. A tím bych to asi uzavřel. Pokud nejsou další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy příště. Já moc děkuji Viktorovi. Teď si dáme slibovanou krátkou pauzu, kteráž to bude, máme trošičku skluz, tak bude do 19.10. 4 minutky si dáme a tato 4-minutová pauza bude skutečně trvat 4 minuty, takže za 4 minuty opravdu začneme.
Děkuju. A máte chviličku na doběhnutí na záchod uvaření kávy, když jsme...
Běží? Stream běží. Kýveme, stream běží. Tak jo, pustíme se do dalšího bloku a další pán na holení v tomto případě bude náš senátor Lukáš. Jo, mám být rychlejší a pak mám ještě místo, pak to možná natáhnout recepročně. Tak. Jako já bych teďka tady mohl dneska mluvit hodiny a hodiny o tom, co se děje v Senátu, asi to všichni víte, teďka ty zábavné věci v médiích, ale zkusím velice stručně. Ty věci, které tolik vědět, teďka už nejsou, ale jsou podstatné. Máme tam mnoho zákonů, nebudu je jmenovat, protože bylo asi podstatný pro vás to důležitější, a to je daňový balíček. Ale mimo to ještě, co se nám podařilo v Senátu, my jsme to zaregistrovali, podali jsme ústavní stížnost na diskriminaci podnikatelů, která vlastně probíhala, ještě vlastně, no vlastně včera skončila. Probíhala tento rok vlastně dohromady, jsem to počítal, čtvrt roku. Podnikatelé vlastně měli zavřené provozovny, kdy ti malí podnikatelé museli být zavřeno, ale hypermarkety prodávali jejich zboží, ale to furt do kolečka. Takže se mi podařilo díky podpoře de facto 7 právníků, kteří nám pro bono pomohli, během asi 5 dnů sepsat ústavní žalobu. A ještě víc se nám podařilo to, že to podpořilo vlastně celé plénum Senátu, 63 senátorů. Tuhle chvíli to tedy u ústavního soudu. Minimální dopad bude takový, že soud doufám rozhodne, anebo aspoň dá nějaké stanovisko o tom, jak to vlastně probíhalo tady u nás a ještě probíhá. A cílem je, aby se nám po novém roce nestalo to, co tady stalo vlastně v tom posledním období. Je to vlastně ta hlavní nosná myšlenka. V té ústavní žalobě napadaly 3 hlavní roviny. První byla to, že stát vlastně bez důvodu uzavírá maloobchodní prodej, v čem sám má data o tom, že hlavní jako, ty střediska nákazy jsou na úrovni továren anebo domácností, takže vlastně uzavírá něco, aspoň aby něco zavřel, ale vlastně nemá k tomu žádná data, není to logické. Druhá rovina té ústavní žaloby se týkala toho, že diskriminuje některé živnosti bez opět nějakého zdůvodnění. Jednoduchý příklad, máme otevřené, jsme měli vlastně do včerejška otevřené prodej střeliva a zbraní. To byla základní lidská potřeba, nebo to bylo květiny od pana Babiše v jeho prodejnách jako v řetězcích, ale boty si pro děti normálně že koupit vlastně nemohl. Třetí rovina, ta se týkala potom té diskriminace na úrovni hypermarketu a malých obchodníků, to znamená, že vláda nechávala prodávat hypermarkety zboží, které ty malí obchodníci nemohli, a tím pádem úplně opravdu ve velké míře diskriminovala ty podnikatele. Čtvrtá část, ta se týkala potom vlastně toho samotného podání, toho, že vláda ty své nařízení omezení dává z hodiny na hodinu, to znamená, on vám řekne 10 hodin večer, co bude zítra. To je také nepřípustné, v nějakém běžném právním řádu by se to těch nemělo. Takže uvidíme, jak se ústavní soud k tomu se postaví. Co nebylo ani nemohlo být předmětem té žaloby, bylo to, jaké jsou kompenzace, protože u nás podle mého názoru ty kompenzace, které jsou nedostatečné, jak by měly být dostatečné. Řeknu příklad, v Rakousku stát kompenzuje, pokud někoho uzavře tržby, takovým způsobem, že má několik skupin těch podnikatelů, u těch s vysokou přidanou hodnotou, jako třeba kadeřník, kompenzuje 80% tržeb, protože tam vlastně ta hlavní část té činnosti on si sám vytváří. Naopak třeba u jiných typů maloobchodu, které vlastně mají hodně velkou část toho té tržby, to samotné zboží a menší část marži, třeba elektro, tak tam kompenzuje 20% té tržby. Jo, u nás to je tak, že stát kompenzuje některé typy nákladů a ne kompletně. Já nevím, jestli někdo z vás podniká, jste se zažili to, že i nikdo nemá ani na kompenzační bonus nárok, pokud třeba nechá kompenzovat mzdy svých zaměstnanců, když to je OSVČ, a vlastně i ten kompenzační bonus, který je tak podle mého názoru, je směšný. Vyšší 10 000 korun měsíčně, někdo, kdo má třeba 2 děti, 15 let, to je opravdu výsměch. Ale uvidíme, jak se vyjádří ústavní soud, pokud nějaké stanovisko bude, tak myslím, že to bude precedens pro to budoucí, co nás bohužel by teoreticky mohlo čekat. Malinko se toho obávám, že to po novém roce přijde. Tak to bylo relativně, na rovinu byla to moje práce, ale podpořilo to většina senátorů, což jsem velice rád, už to je v prostoru, uvidíme. Teďka k té druhé věci, která asi zajímá vás všechny, už to proběhlo sněmovnou, tak u nás teďka jsme dostali dárek od poslanecké sněmovny, a to je takzvaný daňový balíček. Za mě to není žádný balíček, je to vlastně velká daňová reforma, která tady byla možná 10 let. Co se stalo, podle mě se stane můj osobní názor. Pan premiér bude chtít, jakoby, aby bylo po jeho. To je můj názor. Podle mě udělat cokoliv pro to, ať cokoliv my uděláme, že to vrátí zpátky třeba sebe, protože on chce vyhrát, to jsem se měl. To je taková ta rovina toho politického náhledu, ale uvidíme. Senát teďka probíhají v Senátu debaty, co s tím, protože cokoliv uděláme, tak Senát bude ten zlej. Buď to Senát řekne, že ty daně budou menší, tak bereme lidem peníze a budeme odpovědní, nebo opět naopak řekneme, ne, dáme nějakou větší částku a budeme ti, kteří jsou neodpovědní rozpočtově. Takže já se s tím taky nějak chci popasovat. V tuto chvíli není jasná dohoda, takže vlastně uvidíme, co se příští týden stane v Senátu. Je tam několik variant, myslím, že jedna taková kompromisní varianta
navrhovali Tomáš Goláň, o které se můžeme třeba i bavit. Naše priorita je, aby zůstala sleva na poplatníka, aby zůstala v tom systému samotném, aby se nám podařilo to, aby ty nízkopříjmoví, nebo kteří středněpříjmoví obyvatelé, kteří berou 30 tisíc měsíčně, aby opravdu nějakou slevu aspoň měli, aby se pomohli. V té variantě sněmovny, kterou navrhuje pan premiér, kdyby se došla superhrubá mzda, byla pouze hrubá s nějakou menší sazbou, tak by to dopadlo primárně, já jsem to počítal pro nějaké lidi s příjmem 50-60 tisíc, kdyby to už byla nějaká relativně podstatná částka. Já nejsem tady žádný socialista, aby to padlo, že chci pomáhat a nepomáhat nikomu. Mě primárně spíš bude zajímat, protože to, co je navržené, ono to nebude pouze na příští rok, to bude furt dál a dál. Tuhle chvíli 130 miliard bude příští rok sekra do rozpočtu, pak to bude 135 miliard a tak dále. Tak by mě bude, pak bude zajímat, jako, jaké budou nějaké návrhy pak do toho budoucna, protože nám se může malinko rozjet celý rozpočtový, tady vlastně celá struktura a skladba státu. Velký tlak bude ještě potom na kompenzace krajům a obcím, to myslím, že je divoká karta pana premiéra, že tady bude tlačit na senátoři, protože oni jsou většinou z té regionální komunální politiky, tak tam sám uvidíme, jak to dopadne. Na rovinu dneska nikdo neví nic. Dneska byl organizační úrovně, jsme jednali vůbec, jestli to uzavřít to jednání už příští týden, protože je velký tlak. Takže vlastně uvidíme, jestli se dohodneme nebo ne, protože hlavním cílem je, aby to nedopadlo jako ve sněmovně, aby jsme hlasovali do půlnoci, pak to bylo 50 pozměňovacích návrhů a vypadlo to opět něco špatného. A to asi i můžu říct, paní ministryně si dneska na chodbě řekla, že pokud bude cokoliv jiného než 15% hrubá mzda, takže to stejně přehlasují. Nevím, jestli je jenom taktika, nebo to je, jako, jak to je ve skutečnosti, to ještě uvidíme. Tak to je teďka za to aktuální situaci, která si je ta nejdůležitější, to ostatní si myslím, že všechno bychom mohli mnoho dalších zákonů probírat. Ještě jedno z mých témat, které řešíme, a to je evidence skutečných majitelů. Měli jsme zákon, který se týká implementace směrnice AML, praní špinavých peněz. Nám se podařilo se na to vychytat takovou chybku, kterou tam podle mě dali právníci Agrofertu spíš než ministerstvo. A to je to, že podle toho současného znění, pokud byste byla česká společnost, která by žádala o dotace, tak jedině jak budete prokazat svého skutečného majitele, že se podíváte do evidence skutečných majitelů. Evidence není rejstřík, to je pouze evidence. Tam kdokoliv cokoliv řekne, to tam je. Například pan premiér Babiš ve evidenci říká, že své svěřenské fondy neovládá on, ale pan Průša a Bílek. Bohužel to nakonec bylo s ním přehlasováno, ale máme příslib, že když to dáme znovu v nějakém jiném zákoně, který také ještě u nás je v tuto chvíli, druhý zákon o evidenci skutečných majitelů, takže by se to mohlo vrátit na stůl a přehlasovat ještě jednou asi za 14 dnů. Jak v tuto chvíli, jak to bylo přijato sněmovnou, vlastně úředníci mají krytí na to, že pokud dávají v tuto chvíli nejenom Agrofertu, ale jiným společnostem, které mají nepravdivého skutečného majitele v té evidenci, mu dávají dotace nebo zakázky, tak jsou krytí, že je to všechno v pořádku a nemají žádnou odpovědnost. Tak to taky ještě řešíme a budeme to otáčet. A za mě poslední věc, já jsem říkal asi už minule, máme v Senátu novou komisi, která má strašně dlouhý jméno, bizarní, ale když to shrnu, je to komise pro dohled nad poskytováním veřejných prostředků. Já jsem předsedou té komise a na příštím jednání budu řešit právě tu problematiku skutečných majitelů a také nově publikovaný audit Evropské komise finální ohledně pana premiéra Babiše a jeho dotací. Jsme to vzali částečně v tuto chvíli budeme prodávat teda primárně ministerstvo průmyslu a obchodu, takže asi jste slyšeli mediálně. Krásná zakázka, kterou vyhráli, nebo dotační kauza, kterou vyhrála společnost Zelená louka, anebo společnost Lovochemie, kde se inovovalo tak, že to byla stará vlastně skopírovaná linka z Leiklíkenu. Je to vám také jako v tuto chvíli řešit a pak na plánu. Za mě asi velice krásně to nejpodstatnější, je toho mnohem více, ale asi nestíhám, budu dám čas pro ostatní. Když jsou nějaké dotazy, tak je to na vás. Tak, jestli se nepletu, dotaz byl jenom jeden a nesouvisel s tímhle, ale s ketkama, že jo? Je to tak. Přečti, prosím. A dobře, můžu se zeptat ohledně toho jednání o budoucnosti ketu. Je možné se také připojit jako divák z veřejnosti a pokud ano, pod jakým linkem na Jitsi? Takže to není na tebe, to zodpovím já. Ty už můžeš prchat, jestli chceš. Máme na fóru je k tomu ve vlákně jednacím pozvánka od Ondry Chrásta. Nejsem si úplně jistý, jestli je tam i ten link na Jitsi, prosím, podívejte se. A pokud není, tak nám ještě napište, klidně otázku na slajdu, ještě chvilku tady budeme a když tak se skontaktujeme a pošleme. Myslím si, že... Napíšu to na to slajdu. Jasně, tak tam ten link jde, jestli ho prosím tě najdeš. Nevidím důvod, proč by veřejnost si nemohla poslechnout, jak plánujeme organizovat ketky, to si myslím, že je úplně super tajná věc. Tak, přejdeme k dalšímu bodu a to jsou reporty a informace z poslanecké sněmovny. První bude Dana Balcerová, opět online, takže poprosím o zprovoznění a uhnu vám z výhledu. Tak. Ano, slyšíme se. Zjistíme, jestli nás slyší. Dobře, takže můžeš mluvit. Máš prostor, povídej.
Děkuju, ahoj. Já jsem pro vás připravila jako okénko z poslanecké sněmovny. Začnu kauzou Bečna, kterou jsme dneska projednávali na plénu. Tam bych ráda pochválila právský tým, který se skládá jednak z poslanců, jednak z našich radních strany ve Zlínském a Olomouckém a zastupitelstvem ze Zlínského kraje. A opravdu máme super informace, takže jsme schopni reagovat a informace jak do médií, tak vlastně vystupovat na plénu. V tom usnesení, co dneska sněmovna přijala, se nám podařilo přijmout jeden bod, který je pro nás velice důležitý, a to, že budou stanoveny jasné postupy a pravidla, jak takovýchto havárií postupovat, kdo má jakou roli a jak se budou zveřejňovat informace, jak pojedou protokoly předávání informací. Takže za nás je to úspěch. A my jsme ve výboru pro životní připravili na příští pátek 11. 12. 10. hodin kulatý stůl, který poběží pod formou videokonference, a já bych všechny ráda pozvala, které to téma zajímá, abyste se na tu videokonferenci dívali nebo přihlásili se a můžete tam klást i otázky, takže si myslím, že by to mohlo být i pro vás zajímavé. Další věc, o který bych ráda mluvila, je uhelná komise, která zasedá zítra, a bude to úplně rozhodující zasedání, protože se tam rozhodne, nebo vybere se scénář utečení uhlí, spalování uhlí ve velkých uhelných elektrárnách v Čechách. Takže je to úplně jako zásadní věc. A o to opět výsledcích bude informovat na tiskové konferenci potom ministr Brabec a Havlíček v 9.30. To bude zajímat ten výsledný to na České televizi a my to samozřejmě jako Piráti budeme taky komentovat. Další věc v tomto týdnu byl v poslanecké sněmovně je senátní vratky, a to odpadová novela nebo balíček odpadových zákonů a vodní novela. Ty odpadové zákony bohužel byly přijaty v té nejhorší možné verzi, to znamená, že se moc dvakrát nemění způsob nakládání odpady a jeho pohled na odpad jako na surovinu v tom dvakrát není výrazně zohledněn. A co se týká vodního zákona, ten byl úspěšnější pro nás, protože tam se přijal pozměňovací návrh, který byl předložen v Senátu, ale je totožný s tím, který jsem předkládala já, skládala v poslanecké sněmovně, a znamená to, že revitalizace řek a potoků bude moc probíhat šetrněji, více v souladu prostě s těmi přírodními cykly, a bude to znamenat větší zadržení vody v krajině, takže pro boj se suchem je to velmi dobře. A ještě na závěr bych vás ráda pozvala na jeden seminář, který pořádáme příští úterý 8.12. od 2 hodin, a ten se bude zabývat European Green Deal, zelenou dohodou pro Evropu. Budou tam zástupci ministerstva životního prostředí, průmyslu, bude tam také Mikuláš Peksa za Europarlament, budou tam lidi z Evropské komise, z DG Klima. Takže si myslím, že to bude velmi dobře obsazené a také poběží tam docela velká panelová diskuze, takže koho to téma zajímá a zajímají jeho příležitosti, které z toho plynou pro Českou republiku, tak také mohou připojení. A to připojení se realizuje, takže vy to pošlete e-mail mě a já vám zajistím, aby vám byl pošla poslaný link, a nebo napíšete do výboru pro životní prostředí, ale asi bude jednoduše napíšete mě a já vám velice ráda to připojení. A to je za mě všechno a moc zdravím. Ahoj. Moc ti děkujeme. A předám slovo Ondrovi Profantovi, který je další na řadě. Ahoj. Děkuji za slovo. Tak já toho mám hodně, tak rovnou začnu. Já jsem se věnoval problematice nového stavebního zákona, který je naprostý paskvil. Docela dost Pražáků je zúčastněno v pracovní skupině, která to řeší. Ono, je to logické, protože jeden z největších... Ale je tu klišé? Je to podě, jo. Protože ten stavební zákon vyškrtává městské stavební předpisy, které jsou pro Prahu zcela klíčové. Podrobně jsme to komentovali v prvním čtení. Ivan Bartoš připravuje ohromný jakoby celé přepracování toho zákona, aby to k něčemu bylo. Spolupracujeme napříč s celou opozicí a s krajemi a s Prahou, takže je to veliký téma, o kterém se určitě můžete informovat, a já to tady zatím nebudu natahovat. Dále se mi podařilo na výboru protlačit
možnost používat občanku na místo řidičáku. Uvidíme, jak to dopadne ve druhém a třetím čtení. Dále jsme se, nebo já jsem se hodně vyjadřoval proti prolamování šifrování, které chtěla Evropská komise, respektive chtěla výjimku, protože nařízení e-privacy evropské zakazuje prolamovat šifrování a sama si teď chtěla narychlo schválit výjimku, nebo snaží se dále schválit si výjimku, jak jsem komentoval. Dále jsem publikoval článek o datech a pandemii, což považuji za strašně důležitý, protože ta pandemie nám ukazuje, jak moc je potřeba data-driven policy, jak moc je potřeba politika řízená na základě dat. A ty data musí být automatizovaně zveřejňovaná. A je vidět, že musí být zveřejňovaná předem. My prostě narážíme na to, že když chceme data o epidemii, tak je na UZISu jeden člověk ručně publikuje. Jo? A když ten člověk je nemocný, tak nikdo neodpublikuje. A to je prostě úplně něco neuvěřitelného. Dále proběhla tradiční konference OpenAlt, největší konference o otevřenosti v České republice. Měl jsem tam také přednášku. Věnoval jsem se koordinaci KETU IT, což mi přísluší z pozice vedoucího rezortního týmu informatiky, těch KETU informatiky v IT. Tam jsme nově jmenovali novou celostátní koordinátorku pro to, Zuzku Bémovou z Prahy 11. A ta se bude starat o to, aby se předávaly zkušenosti, aby nezapadaly žádné dotazy a podobně. Je to vykopnutý na Zulipu, kromě toho Zuzka obvolává ty vedoucí těch KETů, takže pokud si máte co dočinit, tak k tomu určitě přišli. No, v neposlední řadě jsem komentoval e-shop na dálniční známky. E-shop se třemi položkami za 300 milionů. Tu máme jednu položku v e-shopu za krásných 100 milionů naprogramovat. Tak to asi jako nemusím rekomentovat, asi můžete přečíst. Co ještě jste... Docela důležité práce je DEPO, to je obrovský digitalizační balík zákonů, já už jsem o tom mluvil, zpravodajuju ho ve sněmovně a tenhle měsíc jsem hodně vyjednával s Prahou ohledně prostě jejich možností digitalizace, toho, co to přinese a nepřinese. Ještě jsme bleskově s ministerstvem vnitra připravili úplně nový pozměňovák, který ještě Praze pomůže lépe nastolit digitální služby. No. Pak je tu jedno téma, které dělali primárně naši zdravotní analytici, a to je, že v tom novém zákoně o centralizaci hygien odhalili to šmírování pomocí mobilů. Musím říct, že tam je strašně důležitá ta práce toho analytického týmu. Jo, kdo jste někdy ty zákony viděli, tak oni nejsou psaný úplně jako přehledně, takže bez toho, aby prostě na tom pracovali lidi, kteří mají nějaké zkušenosti, kteří ví, po čem se koukat, a tak dále. Jo. Třeba ta ochrana soukromí prostě není pro každého člověka samozřejmá, takže když by si to dali přečíst nějakému obecně právníkovi, tak on by vám řekl, jo, tady je to asi v pohodě, tohle může být problém z pohledu vedení nebo odvolávání a tak, ale třeba tu ochranu soukromí by nezmínil. Takže to si myslíme, že je krásná ukázka práce toho našeho týmu a jsme rádi, že jsme na to jako první upozornili. No a je škoda, že prostě za 9 měsíců od začátku epidemie u nás vláda stále nebyla schopná vyřešit problém nefunkčního vedení hygien. A pak tu mám ještě dvě témata, s kterýma, které já už nemám vůbec nic společného, jelikož to není Jakub, ani nevím, že by se měl připojit, tak Jakub zaprvé dělal vyjednávání se STANem velmi intenzivně, ale to bude řešeno v reportu za RPčko, ale za sněmovnu připravil protikorupční schůzi, to znamená mimořádnou schůzi sněmovny, která by se zabývala protikorupčními zákony, vyjednal podpisy a všechno. Bohužel koalice ANO, komunisti, SPD tuto schůzi odmítla a přehlasovala nás, takže se nakonec v reálu nekonala. A ještě taková, kromě těch teda hygienických věcí, Perlička byla, asi jste si všimli, že OSA dostala 11-milionovou pokutu od Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže za to, že vymáhala poplatky za zařízení na neobsazených pokojích, tak to řešila Lenka Kozlová, takže to tak vzala za klub a teď ještě zbylí dva kolegové. Děkuji za slovo a dobrý den, po mně jde ještě Olga.
Olča. Já budu mluvit o třech věcech, kterým se v poslední době věnuji. Nejvíc času mě zabírá otázka Dukovan 2, výstavby nového jaderného zdroje. O to se teďka velmi intenzivně rozhořel spor i ve sněmovně. Sněmovna projednává něco, čemu se říká nízkouhlíkový zákon. Je to zákon, který by byl součástí té konstrukce, kterou musí ČES a stát uzavřít, aby vlastně fungovaly ty smlouvy nutné uzavření toho nového jaderného bloku. Já jsem připravil k tomuto nízkouhlíkovému zákonu dva pozměňovací návrhy, které by de facto zabránily Rusku a Číně, aby se mohli účastnit tohoto tendru, protože to je záležitost, kdy my vybíráme partnera na 70 až 80 let. Ta zakázka v dnešních cenách bude za 160 miliard korun. Pokud se protáhne, tak jak se všechny stavby tohoto typu protahují, tak ta částka ještě poletí trošku více. Takže my jsme našli na klubu, ale i vlastně s ostatními demokratickými opozičními stranami jasnou pozici v tom, že musíme vybrat kvalitního a spolehlivého partnera, který prostě nebude ovlivňovat naši zahraniční politiku a nebude nás například skrze takový projekt být schopný vydírat. To sjednocení se podařilo poměrně úspěšně. Vystoupili předsedové pěti stran, ty se vymezili vůči těm snahám, protože nejvíc tenhle nízkouhlíkový zákon tlačí ve sněmovně Vojtěch Filip z KSČM s předsedou SPD Radimem Fialou. Já si myslím, že to i vypovídá o tom, v čím zájmu vlastně dneska se to celý staví a děje. Je tam prostě znát ta linka z Hradu Miloše Zemana. Když už mluvím o tom Hradu, tak se odehrála taková zajímavá epizoda, která vypovídá o tom, jak vlastně reálně fungují naše vztahy s Ruskou federací, a to byla cesta Martina Nejedlého do Moskvy. Pokud vám to jméno nic neříká, tak Martin Nejedlý je člověk, který figuruje jako poradce Miloše Zemana. Je to člověk, který má velice úzké vazby na Rusko, pracoval pro ruskou společnost, měl tady pobočku Lukoilu, když mu to zkrachovalo, tak za něj hlavní Lukoil zaplatil 20 milionů. A on se jel radit do Moskvy s jednou z naprosto klíčových figur toho putinovského režimu, člověkem, který se jmenuje Ušakov. To je ten člověk, který je významnější než například ruský ministr zahraničí Lavrov. Jehož jméno můžete znát z různých těch oficiálních setkání. A tento Martin Nejedlý, který má velice pochybné vazby, velice pochybnou minulost, tím, že je poradce prezidenta, tak dostal od české diplomacie diplomatický pas. Já se domnívám, že Česká republika by prostě neměla udělovat takovéhle dokumenty, ať se tam prostě jde s normálním pasem. Petříček tedy jaksi nevyhověl, nicméně to byla věc, která poměrně rezonovala a zase nasvítila, jakým způsobem Hrad nabourává zahraniční politiku českou. A asi poslední kauza, která teďka se objevuje v médiích, ještě to dobíhá, je vlastně žádost Miloše Zemana vůči BIS, aby mu dala seznam všech operací, agentů, spolupracovníků a tak dále. Já jsem to komentoval ve smyslu, že by se tím měl zabývat Senát, to také poměrně docela mediálně bylo vidět. No, proč by se tím měl zabývat Senát? Protože pokud by takovýto seznam vznikl, že to jsou dokonce i údaje, ke kterým třeba nemá přístup ani ten ředitel BIS, protože i v rámci těch služeb funguje nějaká ochrana informací a takzvaně need to know, to znamená, pokud to nemusí vidět nikdo okolo mě, tak to nevím, protože to tajné. Tak by to prostě vedlo k závažnému ohrožení bezpečnosti České republiky. Jenom to, co se odehrálo včera a dneska, tak se vlastně k tomu vyjadřovala jak komise v Senátu, tak i komise sněmovní pro kontrolu BIS, kde máme našeho zástupce Ondru Polanského. A ta konstatovala tak jako suše, ale vlastně poměrně důležitě, že by ten ředitel Koudelka měl odpovědět v souladu se zákony. A když se na ty zákony člověk podívá poměrně detailně, tak tam je napsáno, že prostě BIS musí chránit údaje. A zase je tam poměrně, ne úplně jako detailně, ale je tam vyjmenováno, na co má ten prezident nárok. Takže prostě pokud BIS dostojí tomu, že odpoví podle zákona,
tak rozhodně se Zeman tyhle informace nemá šanci dozvědět. Takže tohle byly tři věci, kterým se teďka pilně věnuji, zdaleka nejvíce času trávím s těmi Dukovanami a o dalších tématech třeba zase za měsíc a dávám slovo Orče. A ještě jsem za hlízory prošel Jakub, tak možná řekne vyjednávání. Jo, takže teďka Olča. Tak, prosím. Já budu v téhle sekci jenom velice rychlá, že se nám velice slibně rozšiřuje zdravotnický rezortní tým a aktivně teda řešíme ty souvislosti nouzového stavu právní i zdravotní a chci upozornit, že dneska se povedlo poměrně slušně interpelovat Babiše na téma jeho neetický a pravděpodobně i nezákonný reklamy, co dělal i dnes. I dnes na Babišovi zdravotnický zařízení dělal reklamu. Dostanete přednostní přístup ke zdravotní péči, vezme vás bez čekání, když si zaplatíte i dnes prémium. Takže tohle prasárnu jsme vlastně mohli interpelovat a je to přesně příklad věcí, které jsou možné díky tomu super týmu. Toto jsem chtěla upozornit, že to je něco, co je možné i jaksi šířit mezi zájemci a členy. Myslím, že zejména jsme zajímaví pro mladé lékaře a obecně zdravotníci se začínají v poslední době hodně ozývat a mají v nás velkou důvěru. Tak to jsem tak chtěla i tím povzbudit, že by se hodili i mezi našimi řadami. Forma vyjednávání, report z vyjednávání. Vyjednávání. Ještě v rámci poslaneckého roku. Další je stejně blok RF, takže do toho fakt můžeš plnout přejít. Hezký večer, já jsem jmenuji Jakub Michálek a z toho, co jsem dělal ve sněmovně, tak se podařilo prosadit návrh na zmrazení platů politiků, včetně mého pozměňovacího návrhu, aby se do budoucna odvíjeli od situace v ekonomice a uspořádali jsme protikorupční schůzi, kde ovšem nebyl schválen program, nicméně ANO svolá vlastní schůzi, včetně teda i naší podpory pro tuhle schůzi a tam budou projednaný protikorupční zákony GRECO, takže toho cíle stejně dosáhneme. Ale já bych teď asi promluvil k tomu, co vás zajímá nejvíc, a to je, jak se nám daří ve vyjednávání, daří se nám dobře. My máme zatím mlčený úvod, samozřejmě dokud není dojednaný všechno, tak to jednání běží. Konkrétně já mám na starosti, a to můžu říct, protože jsem to i reportoval, přípravu programu, je připravený, domluvený text tezí programových, který budeme ještě cizelovat a v příštím týdnu předpokládám, že pokročíme k jeho dohodě, takže bude schválený na úrovni toho širšího vedení s účastí předsedů stran. A teď ještě nám zbývá v noci vypreparovat nějaké priority. Je to celkem náročný. Setkáme se, hlavně náročná je ta příprava na to, abychom to dobře zvládli, to vyjednávání. Dneska jsme měli schůzku, která se týkala povolební strategie ve vztahu k poslanecké sněmovně. Tam jsme se až na jednu věc dohodli. Takže máme tam v zásadě nějaký rámec, ve kterém bychom chtěli fungovat ve spolupráci mezi poslaneckými klubama. Teď to budeme kodifikovat do koaliční smlouvy. A dneska odpoledne bylo asi to nejnáročnější jednání, jak můžete očekávat, který se týkalo rozdělení kandidátních listin a pořadí na kandidátkách v jednotlivých krajích a podobně. A tam jsme se ještě zatím nedohodli. Takže tam to bude asi nejnáročnější jednání, které vedeme, a myslím si, že to probíhá někdy ve vzrušeném duchu, ale myslím si, že ve velké části ve velmi konstruktivním duchu a že to směřuje k závěru, že tu koaliční smlouvu skutečně zvládneme připravit, což je poměrně náročný úkol to zvládnout v tom termínu tak, aby jsme to mohli dát občanům jako dárek Vánocům a vám k tomu, abyste měli dost času si to projít, než se o tom bude hlasovat v referendu někdy na začátku ledna. Takže to je asi k tomu vyjednávání a můžu předat slovo dalším lidem. To jsem vám toho řekl, co? Ale my jsme se domluvili, že to nebudeme jako streamovat to vyjednávání. Jsme si říkali, že to bude efektivnější pro účely toho, abychom se skutečně dohodli.
vyjednávání, je dobré si říct, že ono, i kdyby se nám náhodou nepovedlo ho dohodnout, tak stejně se budeme znát o mnoho víc a ta investovaná energie má smysl každopádně. To je jenom jako důležitou věc. Já si přeju, aby to dopadlo, ale prostě pro tu eventualitu to stejně má smysl. A za RPčko bych chtěla zdůraznit dvě věci. Povedlo se uskutečnit další svít setkání výkonných týmů v onlineu, takže republikuji předsednictvo dál, jak si jede tu linku, aby se nám co nejvíc propojovaly týmy. Na svítu se setkalo, myslím, že kolem 50 lidí, pozvaných jich bylo 70 nebo 75 a už nám funguje systém oddělených jednacích místností, aby jsme projednali nějaké věci i zvlášť pro zájemce a potom si to reportovali společně. A vedle svítu, tedy tohohle čtvrtletního velkého setkání, kde jsou nejenom lidi z republikového výboru a předsednictva, ale také představitelé krajů a podobně, máme právě i samostatný pravidelný jednou za 6 týdnů online konference s kraji, který jsem moc ráda, že se nám povedli jaksi zajet jako pravidlo, takže předsedové krajů už se necítí sami, ale sdílejí si, co je trápí a co řeší napříč republikou a chodí tam většinou dva za kraj, takže je to i sdílení zkušeností. Takže to jsou propojovací věci, které jsme slíbili zavést a zavedli. A ta druhá věc je Pirátský institut. Chtěla bych poreferovat o tom, že tedy na fóru najdete prezentaci, kterou připravil zejména Dan Mazur, popisující vlastně základ toho, jak by měl fungovat Pirátský institut jako zapsaný ústav. A já bych vás chtěla vyzvat ke dvěma věcem. Jednak, kdo jste zájemce o fungování a tak dále, nastudujte si, nebo se neváhejte obrátit na Dana nebo na mě, ale zejména hledáme dvě věci. Jméno, název, protože Pirátský institut není tak úplně to, co bychom chtěli, aby ten název byl, a zatím nic lepšího nemáme. Prověřovali jsme nějaký název podle osob, ale kritérium musí být, že to nesmí být žijící osoby a u těch, které už nejsou žijící, zase musí souhlasit například rodina. To jsou dvě limitující věci. Druhá věc, co hledáme, jsou lidi. Institut, aby dobře fungoval, bude potřebovat skvělého ředitele nebo ředitelku, dobrou správní radu, akademickou radu, dobrovolnický kruh. A tyhle lidi samozřejmě se nenajdou na stromech, takže pokud máte někoho, kdo se zajímá o dlouhodobé věci, o dlouhodobé programové jaksi vypracovávání programů, fungování politiky jako takový, prostě něco, co se povznáší nad pěnu dní, tak je to správný člověk pro institut a je to i možnost, kde se dobrovolnicky angažovat. Takže tyhle dvě věci, institut a propojování napříč stranou, jsem chtěla zareportovat a kdybyste k tomu měli otázky, tak se neváhejte optat. Na internetu žádné otázky nejsou. Dobrý večer opět, já si rovnou beru polče slovo se svým raportem za republikový výbor. Jakožto pražský vyslanec v republikovém výboru, mám tady tu měsíční svodku, ten měsíc byl velice busy, zvláště tím, že se část republikového výboru velice iniciativně ujala práce na oponentuře té analýzy, která vznikla předtím k možnostem a výhodám a nevýhodám koaliční spolupráce s hnutím Starostové a nezávislí. Takže na tom zase se odpracovalo mnoho desítek hodin a jsme za to strašně rádi a myslím si, že to se krásně projevilo v tom výsledku účasti na hlasování o tom, jestli budeme vyjednávat nebo ne. Dále se republikový výbor jako tradičně již věnuje organizačním novelám. Organizační novele stanov, přesně řečeno, tam je jedna velká novela stanov a jedna dílčí právě k politickému institutu, o kterém už referovala Olča. Doporučuji, abyste si jako členové zejména ty změny stanov přečetli, protože jeden každý z nás je zodpovědný za to, že se tam neobjeví žádné dodatky takovéto a někteří jsou si rovnější.
Začal se řešit samozřejmě i volební dohled pro sněmovní volby 2021. Znamená to, že členové republikového výboru po dvojicích mají svěřené dohledy nad kandidátními listinami a tedy zejména nad kandidátními listinami v jednotlivých krajích. Například já a Michal Gil jsme přiřazeni k Jihočeskému kraji. Samozřejmě je důležitý i rozpočet Pirátské strany pro příští rok, je daný do jednání právě teď. A samozřejmě bych rád, teď se tady nevidím řadového člena Jakuba, protože myslím si, že jeho srdce zaplesá, když uslyší, že se v republikovém výboru řeší aktivizace členů republikového výboru. Protože někteří z nás mají pocit, že jsme aktivnější než jiní a chceme vtáhnout více členů republikového výboru do více aktivit. A věřím, že čím bude republikový výbor aktivnější, tím budeme šťastnější a budeme mít veselější stranu. To by bylo ode mě všechno, protože politický institut už odreportoval Olča a já předávám štafetu dál. Možná si dovolím rovnou pozvat Lindu Neubergovou s jejím raportem za kontrolní komisi a samozřejmě Lukáše Wagenknechta, takže dávám nyní. Já zdravím všechny, nevím, jestli nás asi dva znáte, ale ještě máme kolegy Lukáše Funka a Radka Obornýho. A já teda poprosím Lukáše, jestli by se ujmul vlastně naší prezentaci. Tak jo, ahoj dneska ještě jednou všem. My máme i prezentaci, já bych možná půjdu po ní, aby jsme na něco nezapomněli. Jak ještě jednou zopakuju, máme skvělý tým v kontrolním týmu pro Krajské družení Praha. Je jsme čtyři, jak říkala Linda, já, ještě Lukáš Funk a Radek, kteří tady dneska nejsou, jsou online, koukají na nás, aby nás tady nebylo moc kvůli nějakým těm pravidlům shromažďování naší vlády. Tak, a chvilku počkáme. Já jen začnu, jakoby my jsme vlastně byli nějak na přelomu srpna, září, vlastně nějakou formou navolení, tak probíhaly nějaké úvodní procesy. Tak já se počkávám, když zvládne o tom. Jak ještě já teda začnu, aby to nebylo, že tady jsem ticho. My jsme chtěli tuto prezentaci udělat vlastně, až bude nějaký formální výstup, aby jsme tady mohli krátce ukázat, ale bohužel se nám to nepodařilo finálně, takže jenom máme dneska nějakou ochutnávku, ale na příštím tady našem společném jednání už sama probereme asi první formální zprávu, kterou jsme vytvořili. Dneska ukážeme strukturu, abyste věděli, jak to bude vypadat, kde to bude, a co na to můžete podívat. Tak asi půjdeme, jestli můžu kliknout. Tak. Velice krátce, co se nám vlastně podařilo, protože já jsem už slyšel nějaké reakce, že nic neděláme někde, nebudu to komentovat, ale fakt jsme se maximálně snažili i v tom, že tady bylo hodně práce s jinými věcmi. Takže zopakuju, my jsme vlastně začali naši činnost na přelomu srpna a září. Doteďka jsme vlastně udělali 11 našich zasedání, to posledně ještě nemáme na internetu z toho zápisu, ale to asi během, já nevím, zítřka a pozítří, kde jsme průběžně řešili několik věcí. První bylo vlastně to, aby jsme se vyjasnili, jaká je naše role nás, kontrolního týmu a PKSK, to znamená předsednictva. Tam proběhla nějaká schůzka, kde jsme se vyjasnili naše role. V tuto chvíli to nastane tak, že my jsme vlastně nezávislý kontrolní orgán, to znamená pro krajské fórum dáváme ujištění o tom, jak fungují tady orgány Krajské sdružení Praha. To znamená, nejsme ani závislí, naše reporty budou objektivní, nezávislé a všechno probíhá v nějaké dohodě, shodě, ale minimálně tady potřeba, že nestrannost je zaručena. Tak, první, co jsme chtěli, bylo potřeba to nastavit a to byla nějaká metodika našich výstupů. Tak já vám dneska ukážem, protože naším cílem je, aby ty naše zprávy, které vám budeme předkládat, byly srozumitelné. Chceme se maximálně vyvarovat tomu, aby ta zpráva měla 34 stran textu, přílohu všeho možného, aby potom členové, kteří se na to podívají, měli během chvilky ucelený přehled o tom, co jsme dělali, jaké máme závěry. Společně si to ukážeme. Tak to byla taková jedna věc, ona na rovinu jenom kalibrovat nějaký obytný formát reportu, netrvá to minutu. No já to teda dělám dlouhou dobu, ale chtěl bych poděkovat kolegům, protože to bylo skvělá spolupráce, sami pak uvidíte. Tak, do dneška jsme dokončili už první kontrolní zakázku, která nám byla zadaná. Příště na příštím krajském fóru vám ji dáme do velkého detailu, jestli nám dáte pak 5 minut, tak vám probereme závěry, zjištění, které tam byly a jaké to má dopady. Dneska bohužel ještě nemůžeme, protože to budeme předávat na kontrolní komisi, to je finální krok, který děláme a tuto chvíli to ještě ladíme.
Vzhledem k tomu, že byly opatření, bylo potřeba to programovat subjekty, tak to malinko trvalo. Máme tady i nového předsedu tamhle Dana, takže jsem chtěl vlastně všichni, aby v tom byli zahrnutí, aby byla maximální shoda. Naším cílem je nedávat reporty, které jsou rozhádané, aby se někdo dál rozhodoval. Cíl je najít závěr, takový, aby všichni byli spokojeni v tom, že je to objektivní a byl nějaký konkrétní výstup. Tak, potom právě tady s tím, právě to jsem tady vlastně už naznačil, nějakou dobu jsme kalibrovali vůbec to, jak se to bude projednávat. To znamená, že to neznamená, že přijde kontrola, je to hotové, ale to projednání bylo několika úrovňové. Tam se probírali všichni, kdo vlastně byli v té kontrole, se k tomu mohli vyjádřit. Jejich připomínky jsme nějakou formou buď to akceptovali, nebo vysvětlili, proč nejsou akceptovány. Ale problém tam žádný nebyl. Tak to bude probíhat. To znamená, kdokoliv nám dá zadání, my ho ověříme, dáme report, projednáme s ním, s PKSkem a potom s kontrolní komisí, která bude finální. Já jsem vám trošku neroznám. Tak. Co teďka ještě děláme v tuto chvíli? Tak je to nějakou dobu zabere, je připraven plán na příští rok. A já bych tomu velice rád řekl, že naším cílem není pouze dělat zadání konkrétních zakázek, které budou přicházet, a dělat systémové kontroly. Nás primárně zajímá ty podstatné věci, které jsou možná problémem pro krajské sdružení. Že sami si uděláme plán, který to finalizujeme, pak ho probereme se zástupci PKSK a od příští roku chceme auditovat, nebo no, takový spíš kontrola audit. Naším cílem, a to je ambiciozní cíl, jsme zatím čtyři, není nás úplně moc, asi myslím v tom týmu, ale aby každý z nás za rok stihl aspoň 4 zakázky, což je maximum 12 systémových auditů. Ale je to cíl, a jak všichni víme, cíle jsou ambiciozní, pokusíme se k ním přiblížit, ale když to bude polovina, budeme moc rádi, ale bude to kvalitně. Jestli můžu další slide. Tak, teďka bych chtěl vás požádat jakoby o komunikaci s námi, jak se s námi spojit. Máme tady už jednu zkušenost takovou, že není úplně optimální, když tam přijde nějaký požadavek, který není srozumitelný. Takže je potřeba na tom začátku chceme komunikovat s vámi, kdo to zakázku po nás bude vyžadovat, kontrolovat. Optimálně my bychom rádi, abyste nám opravdu zavolali. Naše mobily jsou na našich stránkách, na fóru. Případně nás kontaktovali e-mailem, tady máte naše e-maily. A už od toho zadání se bavíme o tom, co vlastně chcete. Nemyslím to vezdem, ale někdy přijde takový požadavek, který vlastně po nějaké debatě s náma dopadne, takže vlastně ho nikdo ani nechce, protože vlastně není potřeba. Buď to je marginálie, nebo to je věc, která by nakonec vlastně byla být řešena na té nižší úrovni a je škoda plýtvat časem vás i nás, aby jsme dělali ty podstatné věci. Takže nikoho nebudeme odmítat, ale jestli můžu poprosit, zavolejte, napište, kontakty máte. Pokud se pak domluvíme, si můžeme dál. Pokud se pak domluvíme na té zakázce, ty cíle si vyjasníme a je to hlavně pro vás, není to kvůli nám, ten cíl máme, že tak, aby byl jasný to zadání. Potom můžete dát buď to do Redmine požadavek na nás, nebo my ho tam dáme potom za vás. Ať to máme nějakou formu té struktury, která by měla probíhat. Tak, jestli můžeme dál. Co jsem mu říkal, my bychom rádi mimo toho, že budeme dělat takové ty problematické věci, dělali systémové kontroly. Například, co máme jako problém malinko, s komunikací můžou být právě trochu problémů. Nebo třeba s výběrovými řízeními, teďka bude kampaň, to bude velká výzva a tak dále. Toto my teďka právě ladíme, které věci podle nás jsou ty rizikové a potřebné, aby příští rok se to rozběhlo systémově. Mimo to budou i ty dílčí věci, které nás požádáte, které vám také zkontrolujeme. Tak, jak jsem říkal, pokud tu kontrolu dokončíme, všichni zainteresovaní budou vyzváni k nějaké zpětné vazbě. Nechceme, aby od nás šel report, který bude rozháraný, že to bude jednoduše. Výstup, kde vlastně někdo je nespokojený s tím, že to není pravda, je to naše selhání, pokud to pravdu nemáme, nebo je to nedostatečná komunikace k tomu, kdo vlastně tu zakázku zadával. Tak, finálním krokem je projednání na PKS, pokud v tom bude zahrnuto, ale stejně pak jdeme úroveň výš, protože chceme mít dobré vztahy s kontrolní komisí. My nechceme tady, aby nás někdo vnímal jako nějakou stínovou kontrolní komisi, to je ten finální vlastně bod, kde to projednáme, vysvětlíme, a pokud většinou tam problém už nebude, tak jako uzavřít kontroly, pokud tam problém je, a co řeší kontrolní komise, stejně to k ní doputovalo. Takže teď nás to čeká v té první kontrole, kterou krátce ukážeme. Výsledky plánujeme zveřejňovat na fóru, je to i po dohodě s PKSkem, takže všechno uvidíte, nic nebudeme tajit, bude to srozumitelné. V případě, že tam bude nějaká nejasnost ohledně osobních údajů, tak budeme začerňovat, ale pak to případně po jakémkoliv kontaktu s náma doložíme. Jo? Tak jenom tomu se budeme malinko bránit, aby jsme někde neujeli, nikoho nepoškodili tím výstupem. Tak teďka vám krátce ukážu, jestli můžu odevřít to PDF-ko. Je to věc, kterou ukážu velice krátce, ale od příště už se budete mít na internetu, můžete se na ní podívat, projít si. Je to vlastně semifinální zpráva z té první kontrolní akce. A já vám ukážu tu strukturu, jak jsme to udělali, aby to pro vás bylo srozumitelné. Doufám, že se to podařilo.
Chviličku. Tak. Možná si to budeš osvědčit na stránku, to stačí, jestli by to šlo zmenšit velikost. Máš na 50. Malinko se nám to tady rozhodlo, nevím proč, ale bude postupně. Takže zpráva bude vždycky bude zhrání nadpis toho textu, kdy se můžeme jít dál, bude postupně. Tak, tady my vám vždycky vydefinujeme cíle, které jsme si dohodli společně, to znamená, co chceme ověřit, nějaký problém, který byl definovaný, aby jsme pak vždycky na to odpověděli. Vydefinujeme postupy, které jsme využili, omezení, které byly, tam budeme psát, pokud by náhodou jakýkoliv problém třeba střetu zájmu toho člena kontrolního týmu, že jsme ho vyloučili, cokoliv dalšího. Neposkytujeme jakékoliv právní služby a co je podstatné, my se budeme snažit to dělat podle mezinárodních obchodních standardů. To znamená, že ta zpráva je výstup, evidence je vždycky u nás a cokoliv v té zprávě bude, tou evidencí musí být podložené. Já nevím, jestli to rozhodilo, půjdeme dál. Vždycky tam budete mít manažerské shrnutí, to znamená na maximálně 3/4 stránky budete mít to podstatné obsáhno v asi 15 větách. Tak. No, nebo to ukazuje takhle. Ten formát nějaký divný, nevím proč. To mělo být barevně, nevím proč to neukazuje, fakt to se omlouvám, mě to počítače fungovalo. Budete mi potom v jednotlivém voze řádku jasný náš názor, celkový, na ten proces, který jsme ověřovali. Tam byl třeba nějaký problém, ověřovali jsme nějaké dopady na krajské sdružení Praha a my říkáme nízký, mírný, vysoký, střední. V tomto případě bylo myslím nízký, nevím proč to neukazuje, zeleně, je to i barevně rozlišené. A efektivita procesu, který jsme ověřovali, podle našeho názoru v tomto případě byla nízká. My říkáme, jaké to má dopady, to znamená ta zpráva, o čem je, co znamená a co tam vlastně selhávalo, abyste měli jasně a skvělý. Tak, potom jsme takhle větší. Takže použili jsme i vizuál management, aby to bylo pro nás rozumitelné, co je zelený samozřejmě v pořádku, co je červený je problém. I to jsme se pokusili nějakou formou tam popsat. My si můžeme níž. Pak u každého dalšího zjištění budete mít podle těch zjištění, tady máme třeba 3 zjištění, nějaké 3 problémy, tak 2 jsou skoro neproblematické, mají malou míru významnosti, to znamená problém byl, ale dnes má tady zásadního problém, jeden byl podle nás, jakoby už problém byl, ten je ten žlutý. Opět ten text si pak ještě teďka nechci ten text prezentovat úplně celý, nechám si to asi na příště, pak vám to shrneme. Tak, pak popíšeme, co se stalo, to je jenom váš text, který nám dáte, my vám popíšeme ten proces, který proběhl, jestli můžeme jít dál. A pak už máme jednotlivá dílčí zjištění. A u těch jenom řeknu tu strukturu. Tady máme nadpis nějaký problém, pod nějaký výdaj, nebyl záměr, příklad. Kritérium, co se porušilo? My budeme hrát jakoby v předpisech Pirátů vždycky nějaké ustanovení, které nějaký problém způsobilo, které bylo porušeno. Pokud takové není, je to pro zjištění, napíšeme, pro tento proces není žádné kritérium, bylo by fajn, aby ho PKS vytvořilo. Další, jestli můžeme dál v té struktuře. Skutečnost, co se opravdu v reálu stalo? To znamená, máme kritérium, nějaké povinnosti a my řekneme, co kdo porušil, jakou formou. Pak, jestli můžeme dál, příčina, proč se to stalo. Těch příčin vždycky může být hodně, hlavní jsou porušení procesu nějakého, může to být špatná komunikace a tak dále. Těch příčin může být hodně, ale chceme, abyste pochopili, proč ten problém vznikl a to je jedna z těch důležitých věcí. Proč se to vlastně stalo? Dopady, tam budeme komunikovat. Co to vlastně znamená pro to PKS? Je to závažná věc, nebo není, že někdo něco porušil. Může být, nemusí. V tomto případě to je nějaká komunikace, dopad z toho byl takový, že něco neproběhlo. A pak vždycky bude na konci naše doporučení PKS většinou, které je to finální tady u nás, co by s tím mělo udělat. Cílem je, aby jsme toto všechno vykomunikovali v tom průběhu toho samotné kontroly, aby ty doporučení byly přijata a implementována. Asi se teďka můžeme jít úplně až dál, až nakonec, jenom abyste i viděli, že ještě dál. Tak, ještě tady jsou zkrátky, to asi není zajímavé. Tady pak máte i ty škály, abyste věděli, co když říkáme, že je červené, co to znamená. Takže červená pro nás je systémové zásadní selhání nějakého procesu nebo chyby hospodaření například. Podvodné jednání, podvod pro nás bude vždycky červený a s tím bude velký problém. Naopak, co je třeba úplně to nejmenší dopad, který tady máme, je formální chyba při nějaké kontrole třeba hospodaření. To bude v každé zprávě, na konci máte tu škálu, kterou my používáme, abyste si dokázali pochopit ten náš závěr z toho pohledu dopadu. Tak já myslím, té zprávy samotné víc teďka fakt nechci příště, jestli budete chtít, tak to budeme krátce, tu, kterou už máme teďka hotovou. Fakt jsme se s tím docela mazlili, tak aby to bylo ne 50 stránek někde na fóru s přílohama. Tohle, když se na to podíváte, měli byste pochopit velice krátce, co je nějaký závěr. Jo, to je náš přístup.
Tak jestli můžu zpátky k té prezentaci, už tam jeden slide, to je asi možná trochu protáh, ale to klikání trvá vždycky díl. Tak. Tak a teďka teda, co nás čeká v těch do konce roku, v lednu bychom chtěli mít hotovo. My teďka uděláme si vlastně analýzu těch zásadních procesů PKS. Říká se tomu Audit Universe, takže my teďka vlastně během příštího týdne oslovíme PKS, sedneme si s ním a řekneme, jaké máte procesy a řekněte nám, které jsou ty nejvíc podle vás rizikové. A potom, co tam ověříme, potvrdíme, už na tom pracujeme teďka, a budeme kontrolovat tak, že ty nejrizikovější děláme každý rok, ty středně rizikové jednou za dva roky a ty nejméně rizikové jednou za tři roky. Tak to nastavíme, abychom ty podstatné věci ověřovali pravidelně, pořád a ty méně jednou za čas. To je asi k té prezentaci závěr, tu zprávu budete mít asi po neděli na internetu, jak se podaří to pro nás kontrolní komisí. Pište nám klidně, ozývejte se, co se vám nelíbí. Tady v tomto dopadlo docela dobře, tak jsme se na všem dohodli, opatření jsou pomalu přijímána, jsem pochopil. A co bude poslední rok, jsme se dohodli s PKSkem, minimálně jednou za půl roku bych chtěl, aby jsme ověřili to, že naše doporučení jsou nějakou formou řešena. Pokud nebudou, tady vystoupíme, řekneme vám, PKSko ty doporučení, které jsme měla, žádnou formu neřešila nebo řešila. To je také náš cíl, aby ta práce, kterou děláme, nebyla vlastně úplně zbytečná. Tak asi za nás takhle všechno. Ještě jednou bych chtěl poděkovat kolegům v kontrolním týmu. Možná to je pravda, že nic neděláme, ale tohle vytvořit všechno, připravit to nějakou chvilku trvá. Teďka už jsem v nějakém běžném módu a už budeme kontrolovat, kontrolovat a kontrolovat. Za mě to je asi všechno, Linda chtěla ještě něco malinko dodat v nějaké jiné oblasti. Uh-huh. Jestli máte nějaké dotazy, ptejte se, možná teďka pak udělám ještě. Na slajdu nejsou. Já mám, jsou osuměný. Ahoj, já bych měl přece jenom dotaz. Já přiznám se, že mám teďka rozporuplné pocity, protože na jedné straně to vypadá, že tady bude kontrolní tým, jehož úkolem nebude nás rozstřílet. Ale na druhé straně, jak si mi běhám nás po zády, protože teďka za všechno budu zodpovědný. Mám se bát? Ne. Takhle ještě možná, jo, jestli ještě Jakub chce doplnit, nebo... No, ještě, že jste nezavřeli ještě všechny. Mně se každý bojí. Ne, já si myslím, že... Já mám dotaz skutečnej, chtěl jsem se zeptat, jestli si Lukáši myslí, protože tohle je obrovský množství práce, za který vám opravdu upřímně děkuju celému tomu, myslím, že to je skvělý. A já si myslím, že si skoro zasloužíte, aby jsme vám zatleskali. Ptám takhle, jak si tady nastínil obrovsky ambiciozní vizi, jestli je to dobrovolnicky udržitelný, případně jestli jste přemýšleli o tom svém vlastním procesu, že jste vlastně čtyři dobrovolníci, ty to děláš po práci senátora, což nebudu komentovat, jaký rozsah práce senátora, věřím, že u tebe velký. A nevím, jestli to takhle, jako té práce podle mě v tom počtu těch kontrol, který mají provést ty lidi, tak je obrovský. A nevím, jestli se to takhle dobrovolnicky bude dát udržet. Tak já zareaguju postupně na Dana, Dane, neboj se mě, když se známe. Já říkám, náš cíl nebyl, nikdy by to k tomu kontrolní komisi nemělo dojít v nějakém rozporu, aby to se vždycky vyřešilo, protože co mi říkáme, vždycky je podloženo nějakou evidencí. Co říkám, mám podloženo. Nebudu říkat nikdy nepravdu. Pokud mi řekne, že to mám blbě, dáš nějaký dokument, tak ho tam zapracujeme, samozřejmě. To jsme i udělali v vašem případě v té první zakázce. Tady není fakt cíl být policajt, ale cíl vychytávat ty chyby. Na rovinu, když tam bude červená podvodník, Dana, jestli budeš krásný, zlezlím jako, tak tady asi budu trochu asi lobit, jo? Mě se bojí babiš, takže všichni se bojí, ale nebojte se, to cíl není. Cíl je fakt být, aby to fungovalo, zkrátka, aby to jelo. K Jakubovi, ten cíl mu byl ambiciozní a to je ten cílový stav. Na rovinu jsme zatím čtyři, je pravda, že to já, my děláme o víkendech, děláme, když jedu na dálnici v autě, přes mobil, přes děci v půl osmi, já jsem proto snadně půl osmi nebo večer v osm. Jako je to docela dost, jako kdyby se ten tým posílil do budoucna, bych byl možná pro to zvážit, jako si myslím. Jo, kdyby nám ještě někdo chtěl pomoct, jako by může to nějak dovolit a možná by to nebylo špatný. Cílový stav je 12 z mojich kontrol do roka, protože jsme čtyři, každý bude mít čtyři za rok jako na starosti, to se dá zvládat, co myslím, ale to cílový stav. Nechte nám ten příští rok, a to děláme, dejme tomu na půlku plynu a ten další by to už mohlo na 100%. Otázka bude, kolik nám přijde těch podnětů a jak budeme zavalit těma podnětama. Jako jo, to, že teďka na jsme, já to nebudu říkat do detailu, ale podnět jsme právě jeden dostali, protože říkám tady, pište nám, volejte nám radši, než to zadání uděláte. Došli jsme k tomu, že vlastně to byla triviální věc, podle mého názoru byla úplně jasná, někdo chtěl nějaký krytí, jako, ale není cílem, aby jsme dělali každou hloupost, nesmysl. Takže čím bude toho ostatního, pak budeme asi křižet a budeme rozvolňovat a budeme těch kontrol dělat mín. Na rovinu bude to asi dost toho, počítáme s tím, ale když to budeme budovat třeba ještě víc, tak to bude asi potom efektivnější. A za mě ještě, já bych to mohl chtěl předat, tu den příští roku předat maximálně.
pokusit se třeba, abych potom se mohl třeba ještě víc věnovat tomu flákání v Senátu. Ale v tuto chvíli to budu jako výzvu a chci, aby naše PKS mělo kvalitní kontrolní mechanismy, srozumitelný ta zpráva, tak jakoby nějaký vzor jsme používali. Já nechci, aby to bylo fakt 50 stranek jako někde. To, aby někdo čet 50 stranek ve vlákně a přílohy, já chápu, že to je fajn, ale to se nedělá. Evidence se dává lokem a výstup je to hlavní. A pokud nemáš jasno, tak se mě zeptej, když tam potom zpřístupníme ty data. Takže jako doufejme, cílový stav příště to bude naplněno, dáme 6 kontrol systémových, to zvládnu si myslím, pokud nebude 50 podnětů. Když bude, tak pak se o tom bude bavit, co s tím dál. Tak, jestli takhle, k této oblasti už není dotaz, tak já ještě Linda měla minutu, chtěla ještě něco jiného malinko, tak já jí předám slovo a já už budu koukat. Tak jo. Tak to se netýká kontrolního týmu. Já jsem tady teďka za nadační fond humanitární pomoci. Já jsem vás chtěla všechny pozvat na zítra na odpoledne. Budeme dělat Mikulášskou na Paleckého náměstí, tak se všichni zváni. A samozřejmě budeme v maskách, to je jako jasný. A Martin Aden slíbil i punč, takže doražte. Bude to o 3 hodin na Paleckého náměstí. Díky. Já jsem se zamyslel a zvykl jsem si, že už se to teď moderuje samo, ono ne. Tak, co nám tu zbývá? Kontrolní komisi jsme zvládli, pozvání jsme zvládli, zbývá nám projekt Seniori na palubě, takže máte prostor. Máme tam... Ahoj, předám mikrofon Olze, která začne. Ahoj, já tady chci uvítat a představit Kubu, který je jeden z dvou koordinátorů projektu Senior. Jsem blíž. Kuba byl vybrán ve velice narvaném výběrovém řízení s Nelou Chudovou Melicharovou, kterou možná někteří znáte. A Kuba má taky zkušenost z automatu, kde stále pracuje na větší část úvazku. Takže spolku. Jo, spolku automat. Tak a proč tenhle úvod? Protože možná posloucháte někdo, kdo máte ve svém okolí sympatického, aktivního seniora. Někoho, kdo si říkáte, že je fakt dobrý a že by bylo fajn mu dát možnost se nějakým způsobem ochomítnout kolem Pirátů. Někdo třeba bude chtít aktivněji, vyloženě se stát aktivním ambasadorem, vyslancem našich myšlenek a ambasadorem toho, že Piráti jsou fajn i pro starší lidi. A druhá možnost, někdo bude chtít být jenom takovým jaksi převaděčem. Třeba přeposílat lepší maily. Na obě tyto kategorie jaksi vzdálenějších dobrovolníků a příznivců, tak těch aktivních ambasadorů je cílený projekt Seniori na palubě. A bude mít vlastní facebookovou stránku, takový jednoduchý webísek a vznikne v jeho rámci taky vymazlený program pro starší generaci, abychom měli jasnou komunikovatelnou nabídku, protože my ten program ve skutečnosti máme, akorát potřebuje doladit tak, aby byl opravdu jasně srozumitelný pro lidi 55+ a potom 75+. Jsou to takové dvě kategorie, toho ještě aktivního velmi života a potom života spíše už odkázaného na péči, kdy jsou zase důležité jiné věci. Tak, to je asi jedna věc k té struktuře a druhá věc jsou různě kontakty a co se bude dít dál, to představí Kuba, co můžete čekat. Newsletter taky bude. Ještě Olga neřekla, že v každém kraji bychom chtěli, aby vznikla tzv. Paluba. To je možná další slide. Prosím, teď asi není kolega, který by to přepál, ale uvidíte logo palub. A to budou, řekněme, kluby pro seniory při pirátských centrech v kraji, kde by se měl konat zajímavý program pro seniory, který tam budeme zvát. Ty paluby budou organizovaný krajskýma koordinátorama, jejich dobrovolníkama a potom právě těma ambasadorama, který se budou na ty kluby snažit navázat. Bude to samozřejmě možnost pro jejich realizaci, není to žádný direktivum, budou si tam moc realizovat svoje projekty právě proto, aby tam přišli další seniori, můžou to být třeba školení, workshopy, ne, to není ono, to je nějaká recese asi, ale prostě na tom logu je napsáno paluba a pod tím je třeba Pardubice. To si asi dovedete představit. No a co se děje teďka? Kolegyně Nela vlastně komunikuje s krajskýma koordinátorama, zasvěcuje do toho.
Já se snažím oslovat ambasadory, máme kontakt asi na prvních 100 aktivních seniorů, kteří projevili jakýsi zájem se do toho zapojit, ještě možná neví, do čeho se to upsali, takže to se jim budeme snažit vysvětlit a budeme se jim snažit vysvětlit, že to bude velice fajn zapojení. A podle těch hovorů, který jsem absolvoval, tak jsou do toho všichni nadšený, takže my si do toho slibujeme hodně a doufáme, že to všechno klapne tak, jak si představujeme. Jinak ještě máme vlastně vytvořený čerstvě tým Ondry Klimeše a Toma Mrkvičky, což je mediální expert a analytický expert, takže ty nám s tím budou pomáhat. A ještě bych chtěl pozdravit Tondu Pokornýho, jakožto ideovýho garanta, dá se říct, celého tohle projektu, který reprezentuje ten seniorský pohled. Super, takže paluby jsou příležitost, to není žádná ani povinnost, ani nutnost, ani poznaná nebo tak něco, ale je to fakt šance pro Piráty, v některých krajích nejsou koordinátoři tak přetížení, někdy mají hodně aktivních dobrovolníků, kteří hledají něco, co můžou nabídnout, máme návody, ať už třeba prakticky realizovaný v Chrudimi, kde Piráti dělali takové seznamování seniorů s digitálním světem, tak samozřejmě máme nějaké zkušenosti spousty neziskovek, spousty jednotlivců, kteří tyhle věci dělali. Budeme ladit fakt co nejlepší metodiku a zkoušet to bude určitě, že Olomoucký kraj, Jihomoravský, kde mají velkou chuť. A prostě v Praze se uvidí. Kdyby někdo měl chuť, začněte se zajímat. seniori@piráti.cz je ten kontakt, kam může prosím překliknout Jirka na tom slajdu na poslední tento noc. Díky. A ještě bych chtěla jenom zdůraznit, že to je prostě tak, že máme velikou voličskou příležitost v téhle věkové skupině. Fakt tam máme šanci oslovit asi, zdá se, až 100 000 lidí z těch potenciálů a proto to taky, přiznáme se, děláme. Takže jednak je to možnost nebýt pouze dobrovolníci, já nevím, v té potravinové pomoci a podobně, ale mít i jinou šanci, jak si dobrovolnický, srozumitelný dobrovolnický nabídky. A druhá věc je prostě, že to je obrovská voličská skupina. Tak jo. Stačí? Poslední věc, pozvánka, v tuhle neděli bude podcast s Jiřím Padevětem. Budeme dělat i podcasty, budeme dělat online debaty a další podobné akce. Tuhle neděli v 6 večer. Jiří Padevět je hraniční kategorie, ale už myslí na důchod. A právě proto se hodí, že to s ním odstartujeme. Tuhle kategorii lidí samozřejmě tím chceme taky oslovit, že jim ukážeme, že jim zařídíme aktivní stáří, důstojní důchody. Tak. Dobrý. Já moc děkuju za prezentaci a jestli se nepletu, tak tímto máme dneska hotovo. Bylo to dneska hodně nabitý. Když budete mít ještě nějaké dotazy, ozvěte se, možno napsat klasickými kanály. Jsme na Zulipu, jsme i na Facebooku, máme radši Zulip, nekamenujte mě. Čímž to bych jsme mohli ukončit dnešní krajskou schůzi a upřímně doufám, že nám rozvolňování vydrží a v lednu se uvidíme osobně. Protože ono nám to tak vychází, že na lednové krajské schůzi budeme velmi pravděpodobně grilovat kandidáty na čelo kandidátky do poslanecké sněmovny a to je vždycky lepší, když je to osobně. Tak jo, děkuji všem a uvidíme se za měsíc a užijte si hezký, klidný, veselý Vánoce s rodinou. Poslední dobou je málo, míráme, že jo, a jsme málo doma, tak si to musíme teďko vynahradit. Díky, ahoj.